Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak co teď hýbá veřejným míněním? Já tomu říkám osvětimská vyhláška, kterou vyhlásil Adam Vojtěch, ministr zdravotnictví, a to je o to očkovací, kdy nařídil očkování určitým profesním skupinám a lidem 65+, bez ohledu na to, zdali ti lidé mají nebo nemají protilátky. Jak se k tomu staví SPD, k této vyhlášce? To je jedna otázka. A druhá otázka, domníváš se, že nová vláda Petra Fialy potvrdí tuto vyhlášku, nebo ji zruší, nebo udělá nějakou jinou? To se neví, ale jako takovou prognózu. Takže první otázka, co na to SPD, na tuto vyhlášku? Tak, co týče této vyhlášky na povinné očkování, která už minulý týden vyšla ve sbírce zákonů a má to být od března příštího roku, tak my s tím zásadně souhlasíme a provedli jsme několik kroků. Za A, v poslanecké sněmovně jsme navrhli bod na zrušení této vyhlášky, protože to může, sice je to vládní vyhláška, takže se o tom nehlasuje v poslanecké sněmovně. Ano. Takže já jsem tuhle dostal jednu nějakou zprávu, že nic neděláte, blokujte sněmovnu. No tak mi to připomíná a la Lubomír Volný. Je to nesmysl, to jsou ty lži, co vždycky šířil ten Volný. A už to voliči vyhodnotili, protože jelikož se o tom nehlasuje ve sněmovně, tak ani není co blokovat ve sněmovně. To je rozhodnutí vlády bez hlasování sněmovny. To, co lze, jediné je přesně to, co dělá SPD, že my navrhneme zařazení mimořádného bodu, to znamená, že navrhneme bod právě ohledně povinného očkování a zařazení, a v případě, že by se tento bod zařadil, tak by se hlasovalo usnesení, které když sněmovna uloží vládě, aby vlastně to povinné očkování nezaváděla. To je vlastně jediná možnost. No, takže kdybychom něco blokovali, tak zablokujeme sami svůj návrh, aby to povinné očkování nebylo. Takže je to vlastně přesně naopak. Takže je potřeba rozlišovat mezi tím, o čem se reálně hlasuje ve sněmovně a co je rozhodnutí vlády. Což je samozřejmě pro nás problém, že ta vláda může rozhodnout vlastně bez voličů SPD a bez hlasování ve sněmovně. To znamená, my jsme samozřejmě tento bod opakovaně navrhli. Hnutí ANO bylo proti, logicky, protože oni navrhují povinné očkování. No a poslanci vládní pětikoalice se zdrželi. To znamená, oni vlastně nemají názor na to, jestli povinné očkování ano nebo ne. Tím zároveň odpovídám i na druhou část svého dotazu. Zároveň jsme jenom za uplynulé 3 týdny jsme navrhli taky mimořádný bod už 2x na zrušení nouzového stavu, kvůli kterému samozřejmě byly zakázány i ty vánoční trhy a tak dále. To nám také, musím říct, zamítli. Opět jsem dostal jednu zprávu prostě z tisíců, že jo, co dostal od občanů, a jsem za to rád a moc za to děkuju, že prostě neblokovali. Opět mi to připomíná, jestli to nepsal a zase tady ten Volný. Protože opět to bohužel blokovat nelze, protože rozhodnutí o nouzovém stavu nedělá sněmovna. To je opět rozhodnutí vlády. Ve sněmovně se hlasuje pouze o prodloužení nouzového stavu po 30 dnech. To za opět jsme využili tuto možnost, že jsme navrhli ten bod, zbudili jsme diskuzi. Vládní pětikoalice, ta nová pětikoalice vládní v čele s premiérem Petrem Fialou se opět alibisticky zdržela, takže oni nemají názor na to, jestli nouzový stav ano nebo ne. Já myslím, že tahle alibismus je teda pro občany katastrofa, když u závažných témat už říkají rok, že jsou připraveni vládnout i personální programově, a evidentně vůbec u zásadních témat to, že neví vůbec, jak se k tomu mají postavit, což pak to odnáší občani vždycky, že jo, že těžko si může něco naplánovat, a živnostníci, podnikatele, lidé běžní dovolenou, prostě nějaký svůj pracovní životní rytmus, když vlastně nevíte, jak se k tomu ta vláda staví, že jo, a vláda se alibisticky neumí rozhodnout tak nebo onak. Takže toto je tato věc, připravujeme taky, nebo máme už v podstatě připravenou tu ústavní žalobu. Problém na zrušení té vyhlášky o povinném očkování, problém je to, že ji nemůžeme podat. Protože k podání té ústavní žaloby, protože tu vyhlášku o povinném očkování může zrušit ústavní soud. Pouze ústavní soud. Jak to mám ještě jeden dotaz potom? A tu ústavní žalobu můžou podat vlastně v podstatě 4
já bych to řekl, subjekty. Za prvé ji může podat vláda, že vláda sama tu vyhlášku připravila, ne, takže to nelze. Že, anebo, že jo, je to nereálné. Pak ji může podat ombudsman. Ombudsmanovi už jsme poslali dopis, a kde já ombudsmana Stanislava Křečka, je to se zdůvodněním ten dopis, tak ho právě vyzývám k tomu, zdali by tu ústavní žalobu nepodal. A pak to jí může podat tuto ústavní žalobu ještě 10 senátorů nebo 25 poslanců. Problém v tom je, že SPD má v úvozovkách pouze 20 poslanců. To znamená, my potřebujeme dalších 5 poslanců jiných politických stran. Já jsem všechny vyzval v poslanské sněmovně včera jsem všechny vyzval a vyzval jsem je i v úterý v poslanské sněmovně. Zdali by se někdo z poslanců jiných stran, muselo by to být ta pětikoalice, protože hnutí ANO navrhuje. Ano, tak proti tomu nepůjde. Takže proti tomu nepůjdou ty poslanci, takže někdo z té pětikoalice. Takže my jsme je vyzvali, vyzvali jsme je přímo všechny ty poslanecké kluby, zdali by nedodali 5 podpisů poslanců a nikdo je nedodal zatím. To znamená, je to v podstatě teďka takhle trošku patová situace, ale my chceme teďka teda, takže ten tlak samozřejmě vyvíjíme ho na všech frontách, to znamená, jak se týče jinak toho nouzového stavu a ty vládní opatření, tam už je jedna žaloba podaná, to je ta správní žaloba, je to žaloba proti těm opatřením, to už jsme podali přes 14 dny, proti těm opatřením, že vlastně lidé, kteří jsou prokazatelně bezinfekční, protože mají třeba negativní PCR test, tak nemůžou vlastně se účastnit společenského života, včetně mě mimochodem, ale já jsem nemyslel až tak na sebe, že já taky nejsem očkovaný. Ale já jsem pro dobrovolné očkování, kdo chce, ať se očkuje, kdo nechce, ať je diskriminován. Takže my jsme podali už tu správní žalobu, že nám právě vadí ta diskriminace, že proč vlastně očkovaní, kteří prokazatelně už víme, že očkování přenáší také tu nemoc, tak vlastně to je v pořádku, že se může účastnit společenského života. My jsme proto, aby jsme se vraceli k normálu a aby jsme se zaměřili na ochranu rizikových skupin, a my dlouhodobě nesouhlasíme s těmi plošnými opatřeními, ale zároveň samozřejmě nemá logiku, když má někdo negativní test, tak proč teda nemůže do restaurace, proč nemůže se účastnit společenského života, když prokazatelně, když má negativní PCR test, tak vy jste vlastně v úvozovkách čistší než ten, kdo ten test nemá a i třeba je očkovaný z hlediska toho možnosti přenosu. Takže proti tomu ta správní žaloba už je podaná. Proč to tady tak vysvětluju? Protože jsem zaznamenal, teda znova říkám, dostávám v podstatě tisíce zpráv podnětů denně na sociální sítě, na e-maily a podobně. Sekretariát to vyhodnocuje, protože takové množství samozřejmě nemůžu přečíst sám, já se dostanu pár desítkám denně a víc to prostě nejde, protože, já to znám. Protože je to obrovské množství. A doslova tisíce, že na Facebooku a moc za to děkuju, mě sleduje 300 tisíc občanů a na Twitteru, YouTube a takhle a na Instagramu ještě dalších téměř 100 tisíc. To znamená, omlouvám se, nedá se odpovědět zdaleka úplně všem občanům, co píšou, ale říkám to z toho důvodu, že zaznamenal jsem, je to sice jeden dotaz, 200, to byl třeba, že někomu připadalo, že třeba toho neděláme dost, takže proto jsem to tady na úvod vyjmenoval, že na každé schůzi, každou skulinku využíváme k tomu. A takhle, oni ty schůze byly jenom 4 dny zatím po volbách, jo, jenom abych řekl. Takže jsme měli jenom 4 příležitosti mimochodem na schůzi něco vůbec jako přitlačit a vyvinout tlak. Oni byli jenom 4 dny schůze, jenom upozorňuji. Od voleb, pouze 4 dny byly. Ano. Kdo svolává schůze? No tak předseda sněmovny. Ale první schůze byla zvolení předsedy sněmovny a místo předsedů sněmovny. Druhá schůze byla stanovení výboru sněmovny a výboru sněmovny. Teprve třetí schůze, ta byla teď v úterý, tak to byla konečně schůze, která měla řádný program, ale vládní pětikoalice se to rozhodla převálcovat a vyřadili všechny body, které tam byly, kromě zase nějaký volby orgánů. A čtvrtý ten schůze, který byl včera, to byla ta kvůli té energetice, kde opět ta vládní pětikoalice to zamázla. A jak jste možná zaznamenali, tak na moji přímou výzvu Petr Fiala, nový premiér, odmítl odpověď na to, kdy a jak. A jak bude řešit zdražení. Ano, já to bylo neuvěřitelný úplně. Neuvěřitelný, prostě oni nemají řešení, je to hrozný.
A hlavně, že chtějí vládnout. To znamená, byly 4 dny. No to znamená, ano, to, že teďka ve sněmovně není toho prostoru dostatek, protože se ta sněmovna ještě nerozjela po volbách, no tak všechny 4 dny jsme využili na maximum a myslím, že já osobně jsem tam byl v podstatě nejaktivnější ze všech, že jo, to si myslím, že kdo to sleduje, tak to viděl. Ale takže děláme konkrétní kroky, podáváme žaloby, chystáme žaloby, podáváme ty body, tlačíme na to mediálně, takže prostě teďka chceme taky sledovat, jak se teďka teda ta nová vláda, která se chopí teda zítra té vlády od zítřka, tak jak se postaví, zpátky k tomu tvýmu dotazu, jak se postaví vlastně k té vyhlášce o povinném očkování. Protože podle toho, jak se k tomu postaví, tak budeme zvažovat další kroky samozřejmě. Takže to je teďka důležitý, aby jsme viděli, jestli na ten náš nátlak, na to, aby tu vyhlášku zrušili, tak jestli tomu nátlaku našemu SPD v té sněmovně, jestli to ta pětikoalice řekne, aha, tak přeci jenom to veřejné mínění je takhle, tak to prostě třeba změní, takže uvidíme, jak to bude. Uvidíme, jak se postaví k nouzovému stavu, protože to taky vlastně... Ten má platit dokdy? Tusím do 26. Prosince. Takže zase v okamžiku, že by oni ho prodloužili, tak o tom by se muselo hlasovat ve sněmovně v tom případě. Jo, takže tady by byla nová schůze, ale o to by teda už museli požádat teď velmi rychle v tom případě. Že ta schůze musí proběhnout předtím ještě. Ano. Takže ta schůze by musela být v podstatě buď příští týden v pondělí, v úterý nebo ve středu by musela být. A když by nebyla? Tak nouzový stav nelze prodloužit a končí po těch 30 dnech. Nicméně, oni by si mohli dát pauzu, v podstatě jeden den třeba. A vyhlásí znovu. A dokonce vláda Andreje Babiše si tu pauzu ani nedala a natvrdo to vyhlásili znova. Že jo? To znamená, uvidíme, jak se přece. A tohle, proč o tom mluvím, tyto všechny věci vyhodnotíme, jak se k tomu ta vláda postaví. Bude nás zajímat i, jak se postaví k tomu zdražování, že zatím se k tomu staví bez jediného návrhu, ale stejně. Jo, to opravdu bylo velmi nepříjemné překvapení pro občany a spoustu občanů mi píše a píš. Psalo, mrkněte na Facebook, třeba když se podíváte na můj Facebook, na to video z toho mého včerejšího vystoupení, tisíce lidí tam píšou a jsou opravdu rozčilení tím přístupem premiéra Petra Fialinového, který na přímou výzvu stál 3 metry ode mě, protože to už byla poslední schůze a příští schůze až za měsíc, až 11. ledna. Ano? Takže to byla poslední příležitost, kdy on se mohl, ta nová vláda, vyjádřit premiér, kdy a jak vlastně vyřeší to zdražování, že lidem chodí teďka složenky prostě každý měsíc, vyzvyšují se zálohy, příjmy ale zůstávají stejné občanům, ale výdaje se zvyšují. A on normálně jako srab a neměl žádný řešení, tak za celou tu vládu, která si vytvořila 3 ministry navíc, to znamená aparát jak blázen úplně, tak nebyl schopný před Vánocem a lidem říct, kdy a jak bude řešit to zdražování. Já myslím, že je to strašný, ale proč o tom zase hovořím? Tlačíme na to už 2 měsíce, na to řešení zdražování, nabízíme naše návrhy, vytváříme velký tlak i médiích prostě jak to jde v rámci možností. A všechny tyto faktory my budeme vyhodnocovat, jak se postaví k té vyhlášce povinného očkování, jak se postaví k nouzovému stavu a jak se postaví k tomu zdražování. A samozřejmě to potom budeme zvažovat, že to zjistíme, nebo bude jasno během ledna, že jo? Podle mě by mělo být jasno už v první polovině ledna, by bylo teda, tak si to představuju. Tak potom samozřejmě budeme hodnotit, jaké další kroky uděláme, zdali to bude směřovat k nějaké venkovní akci, ale musíme přesně vědět, jak se ta nová vláda k tomu postaví. Až bude, ano. Dobře, ano. Teď od pátku zítra, že jo? Takže teďka vlastně vytvářet akce a vymýšlet akce, které, protože třeba připravit větší akci je na měsíc a půl třeba, skutečně na to, aby to mělo grády, jako aby to mělo včetně prostě adekvátní hostů a podobně. Aby to nebyla taky ostuda, že jo, počtem a vůbec počtem účastníků a podobně. Ale tím pádem jako těžko můžete připravovat akci proti povinnému očkování, když vlastně mezi tím oni to třeba by to zrušili nebo upravili, že jo, tak to se potom trošku jako mine účinkem, že jo, nebo spíš to bude hloupý, až bych řekl, a to se nám potom všichni, i ta vládní koalice vysměje přímo do očí, že jo, takže vyčkejme na to, jaké budou ty další kroky. Vyčkejme na to, jaké budou ty další kroky, protože v případě, že bychom jakákoliv další akce, takže všechno to, co lze dělat z pohledu prostě politického, právního, parlamentního,
mediálního, tak to děláme naplno, jak to jde. A já myslím, že kdo to vidí, tak to prostě vidí, jsme jedinou opozicí teďka v poslanecké sněmovně. Kromě toho, že nevytrhává mikrofon teda jako ze stolku ve sněmovně jako a podobně, což ani dělat nebudu. Takže, no a v lednu si to vyhodnotíme z kraje ledna, že tady už znovu zopakuju, budou jasné kroky té vlády, abychom se mohli na to připravit, abychom adekvátně mohli zareagovat na skutečně faktické kroky, jak se k těmto zásadním tématům oni postaví. No a my se o tom poradíme, že jo, v SPD, a samozřejmě musí to být taková, aby ta reakce byla taková, aby prostě vytvářela co největší tlak. Největší tlak. A o to tady jde. Jo, teď jsme teda skončili. Teď je mezidobí v podstatě. Skončili jsme zase po pozici, ano, je teďka mezidobí, protože Babiš končí, že jo, dnešní půlnocí končí vlastně jeho vláda a půlnocí začíná vláda, v podstatě zítra se bude předávat ministerstva. Takže teď je potřeba se na to podívat, jak to teda bude. No a ty všechny ty kroky, co jsme teďka udělat mohli, tak jsme neprodleně udělali. Samozřejmě já se vrátím tak měsíc zpátky, kdy jsem zaznamenal, zase byla to sice jako velká menšina těch hlasů, ale zaznamenal jsem něco, jestli třeba SPD adekvátně tam něco dělá, tak potom samozřejmě přišla ta smrš těch našich kroků, že my jsme to chystali, chystali jsme to i na ty schůze, i na ty tiskové konference, aby to nebyl výkřik na Facebooku někde, ale aby to opravdu zareznovalo mezi 100 000 lidma, aby viděli ty kroky a vytvářel se tam ten tlak na tu vládu, že jako... Takže to tady tímto způsobem to samozřejmě chystáme a budeme a uvidíme teda, jaký ty kroky budou takový, aby to směřovalo k tomu co největšímu tlaku. A znovu říkám, já bych rád, myslím, že tím tématem opravdu není jenom povinné očkování a nouzový stav, ale tím tématem je, a já o tom mluvím už 2 měsíce, takhle, to téma už o něm mluvím dlouhou dobu, ale celou dobu po volbách na ně zapíváme, to zdražování. To je obrovský problém, o kterém nikdo nechce mluvit, že Andrej Babiš se na to vykašlal, protože když s tím zeleným údělem ještě mohl něco dělat, zelený úděl EU, to je šílený pakt, který musí říkat zdražování energie, tak to vloni na to kývnul v Evropské unii, on to odkýval, že jo, takže to je, on je tím viníkem, že jo, jako kdy on se mohl postavit minimálně jako Poláci tomu, neudělal to, protože jak potřebuje dotace pro Agrofert, tak samozřejmě nemůže si otvírat ústa v Bruselu, takže tady vždycky něco řekne proti EU, ale v Bruselu kýve, že jo, jako a ty jste to viděli předevčírem, podává si ruku Bruselu s von der Leyenovou, ano, tam si seděl a řekl jí něco, nic jí neřekl. Opět jí neřekl nic, to znamená, když je má evropskou předsedky Evropské komise tváří tvář, tak se zdravili, usmívali se na sebe, neřekne jí nic. V České republice řekne, že bojuje za Českou republiku a tam se revilně prostě kýve a sedí s ním, protože ví, že potřebuje dotace pro Agrofert. A to je otřesný, opravdu musím říct. Jo. Takže tohleto na úvod, já jsem jako mě to, jako samozřejmě jsem, že mi ta situace vůbec netěší, ale vím, že potřebujeme přesně vědět teďka, co se, jak teďka bude dělat kroky ta nová vláda. Znovu říkám, budeme to vědět během krátké doby, my k tomu budeme vyzývat. A schůze pokračuje, kde můžou představit taky nějaké konkrétní kroky, ať negativní, anebo pozitivní, nebo že některé negativní pro nás a pro naše voliče negativní zruší nebo nezruší, tak ta schůze vlastně začíná v úterý, tuším, že je to 11. ledna. Ano, v úterý 11. a 12. se bude hlasovat o důvěře vlády. A to jsou přesně ty milníky do toho poloviny ledna, kde bychom už měli vědět, jakým způsobem se ta vláda prostě bude k tomu stavět a můžeme tím pádem promyslet tu adekvátní odpověď na to. Tak a teďka se ti zeptám na věci, které nerozumím. Na věc, které nerozumím. Podle vyjádření Markéty Pekarové Adamové, předsedkyně sněmovny, tak ta veřejně řekla, že se bude za jejich vedení, tedy pětikoalice, konat méně schůzí a méně dlouhých schůzí. Že se méně bude pracovat. To je jedna věc. Tu z toho jsem četl na Benzínu. Já vám to řeknu detail. A druhá věc, zároveň, ale tato pětikoalice se postavila proti vašemu návrhu na zmražení mest nebo odměn, abych tak řekl, to nejsou mzdy, to jsou odměny. Platu. Nebo platy poslancům. Tak oni na jednu stranu si budou přidávat, já nevím kolik procent, asi 6 nebo kolik,
a na druhou stranu si odsouhlasili méně práce. No tak to je teda kšeft jako hrom. Tak, k tomu taky podám konkrétní informaci. Ano, včera proběhl v poslanecké sněmovně organizační výbor a tam právě byl odsouhlasen harmonogram zasedání poslanecké sněmovny na první polovinu příštího roku. Ano, bylo to pro nás nemilé překvapení, řekl jsi to přesně, já jsem to ani v žádném článku nečetl, protože my máme ty informace přímo z vnitřku, my jsme u toho přímo seděli, respektive kolega Fiala. No já to mám jenom zveřejně dostupných zdrojů. No, tím myslím Radim Fiala, protože my máme jednoho zástupce v organizačním výboru, měli jsme minulý volební období dva, tak oni nás tam pořád, oni nás odstrčila, ta pětikoalice, dobře, převálcovali, tam přehlasovali. A ano, je to tak, ve středu, budu konkrétní, ve středu schůze poslanecké sněmovny vždycky trvala do 19 hodin, či později ještě. Ano. Ano, pětikoalice řekla v podstatě, ano, oni nechtějí pracovat, a řekli, že středy budou do 14 hodin jenom. To znamená, úterý bude 14 až 19, středa jenom do 14 hodin, čtvrtek, tam jsou jenom interpelace plus 2 hodiny schůze, a pátek je do 2. Jako jo, to nám se to absolutně nelíbí, že my tam máme řadu, my už jsme podali nejvíc zákonů ze všech stran SPD, my tam máme 20 našich zákonů, už jsme podali, jako takže zatímco oni se tam... Návrhu. No jasně. Návrhu no, zákonu. Tak, no jasně, to jsou, jako, to jsou napsaný zákony, no, samozřejmě no, jsou no. Návrhy. A že je potřeba je prohlasovat, že jo? Ale jsou to zákony jako to. A od referenda prostě minimálního důchodu, důstojný důchod na hranici minimální mzdy, samozřejmě za splnění zákonných podmínek, to za nepřizpůsobivé dostali nic. Máme tam ze státních exekutorů, máme tam přímou volbu a odvolatelnost politiků. Je to tam hrozně moc, jako zvýšení přídavku, zvýšení příspěvku na péči pro invalidy. Jsou tam zadresnění přídavku na děti, aby to dostávali pracující rodiny s dětmi. Jako jo. A zrušení dávek, ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými tam máme. Je to tam spoustu. A takže my jsme mimochodem za ty dva měsíce jsme vlastně podali už nejvíc zákonů ze všech. Všechno jsme už měli připraveno před volbami. Kontrastuje to s tou novou vládní pětikoalicí, kdy znova se k tomu vrátím, kdy premiér Petr Fiala nový nedokáže odpovědět na otázku, kdy a jak budou řešit zdražení. On to nevědí. Jo, on to nevědí, že to nemá ani po roce připravený, protože rok říkali, že chtějí vládnout. Takže dva měsíce si tam přidávali, 3 místa ministrů si přidali, že 18 ministrů oproti dosavadní 15. Přidali si jedno místo předsedy sněmovny pro piráty, přestože mají jenom 4 poslance, to je 20 milionů navíc veřejných prostředků. A navíc ještě, jak ty si říkal, tak hlasovali proti zamražení platů politiků. Ano. Ale nebyli to jenom senátoři té pětikoalice, ale i senátoři hnutí ANO a ČSSD. To znamená tady Andrej Babiš ta neskutečný pokrytectví, kdy on na jednu stranu říkal, že je pro zamražení platů politiků. Takže před volbami hlasovali pro zamražení ve sněmovně a navrhovali to spolu s SPD. A po volbách, kdy lidé můžou nic měnit, tak když to odešlo do senátu, tak tam všichni byli proti, včetně senátorů hnutí ANO. Takže takhle podvedli vlastně ty strany voliče, kde když už ten volič po volbách nemůže nic za 4 roky měnit, tak to hezky v senátu zamázli ten zákon. SPD my jsme ho podali znova. Znova jsme podali to zamražení platů politiků. No a protože nás tam válcují ty ostatní strany, tak samozřejmě tak se to nedostalo na program schůze. Takže doufám, že se to dostane na program schůze během ledna nebo února. My se to budeme snažit předřadit. Samozřejmě jsme menšině. No a samozřejmě posuneme datum platnosti tím pádem, protože to retrospektivně nejde ze zákona. Jo. Ale takže budeme bojovat dál. Takže se týče toho zamražení platů politiků, je to neskutečný pokrytectví, ale nejenom té nové vládní pětikoalice, který sami opravdu se tam přisáli na ty korítka. No, musím říct, že ještě víc než Andrej Babiš, snad teda musím říct, hlediska politiků, jo, on je teda přisátý na ty dotace jako jeho firma, ale to je neuvěřitelný, ale sám Andrej Babiš sám tedy jako podrazil voliče tím, že hned po volbách jeho senátoři už hlasovali proti tomu, aby to zamázli. No takže my budeme bojovat dál, protože si myslíme, že to je správné, aby ty platy politiků na to celé volební období do roku 2025 byly prostě zamraženy, a to je návrh SPD. Další věc, která mě trošičku zarazila, tak to bylo vyjádření pana Gazdíka ze STAN, myslím, že je, který odůvodňoval zamítnutí důchodů, který jste navrhovali to 15 200, mám takový dojem, s tím, že to přeci není možné, protože by měli důchodci někteří víc peněz za důchod, než pracující lidi, kteří chodí do práce. Takže se nebude dělat nic. A druhá věc ještě,
když už Andrej Babiš prezentoval předtím, ještě před volbama, že se bude dotovat takzvaná energetická chudoba, a byl tam návrh, a já teďka nevím, kdo ho podával, aby se pro lidi a firmy plošně zrušilo 21% DPH při platbě za elektrickou energii, tak opět to byli stanaři, kteří se proti tomu postavili. Není to, Tomio, není to naprosto jasný signál, jak tato vláda bude postupovat proti lidem, proti zájmům tohohle národa? Je to tak, jo. Co se týče toho důchodu, ano, to byl návrh, to je návrh zákona SPD přesně, kdy my navrhujeme, ale to už navrhujeme teda z minulého volebního období a pořád za to bojujeme. Je to zákon, který platí ve spoustě západních zemích. A to znamená uzákonění minimálního důstojného důchodu na hranici minimální mzdy. Minimální mzda je letos 15 200, od příštího roku naroste o 1000 korun, myslím, teď nevím přesně z hlavy, myslím o tisícovku. A protože za důchody 8, 9, 10 tisíc se prostě nedá vyžít. Je to jednoduché. A my navrhujeme, aby byl tady minimální základní důstojný důchod na úrovni minimální mzdy a od té částky zásluhově a za splnění zákonných podmínek, neboli odpracované roky nebo invalidita, to za nepřizpůsobivý by nedostali nic. Tady je problém v tom, takže ta zásluhovost by tam zůstávala. Upřímně, oni hledá ta nová vládní pětikoalice jenom jakoukoliv výmluvu pro to, aby nepomohli běžným lidem. To znamená, sami si pomohli, sami si přidali platy tím, že odmítli návrh SPD na zamrazení platů politiků, takže sami chrochtají naplno, ale u korítek, ale vlastně lidem už nechtějí dát vůbec nic. Oni totiž, ta nová vláda, a to uvidíte, ona to zdražování totiž nevyřeší. A já vám řeknu proč. Není pravda, když zároveň se jejich voliči nebo jejich podpůrci píšou, ale ono to nejde vyřešit, to je celosvětová věc. Jak celosvětová věc? Kde se zdražuje? V Japonsku třeba? To je jedna ze tří největších ekonomik na světě. Jako jo, a k žádnému takovému masivnímu zdražování tam nedochází. Já vám řeknu proč. Protože Japonsko jako suverénní země neslíbil a nečlen NATO, neslíbila jako tato pětikoalice zvýšení výdajů na zbrojení na 2% HDP. No. Jako jo. Protože Japonsko není v Evropské unii, tak nefinancuje solární barony, to je projekt EU taky, že jo, takzvaný ty solární panely, co tady jsou, tyhle ty solární elektrárny, které jsou registrovány v daňových rájích na Kypru a Bůh ví, kdo zatím je. A neexistují tam žádné politické neziskovky v Japonsku financované státem, jako tady na to jde podle údajů, co říkal prezident Zeman, 11 miliard ročně. Jako to znamená, to jsou ty všechny, co propagují Evropskou unii, multikulti, gender, homosexualismus a podobně. Ale tak dobře, jestli jedno homosexuál, tak je, ale proč se z veřejných peněz platí propagace jako homosexualismu? To místo, aby teda platili propagaci teda u pracující rodiny, tak se tady propaguje radši i homosexualismus. Já proti homosexuálům nic jako nemám, ale proč se na to dávají peníze z veřejných peněz? Jo, jako ať si každý dělá v ložnici, co chce. Vůbec, proč se dávají peníze ze státního rozpočtu na politický neziskovky? No, přesně, ale abych se vrátil k tomu, proč to říkám, tak samozřejmě ta vláda už jí nezbývají, ta nová vláda, protože ona kandidovala za podpory, že jo, za NATO Evropské unie, to je jejich vláda, že jo, vlastně, jo, je to vláda, ale je to legitimní, to je prostě, oni mají program prostě podporu těchto struktur. A je tady prostě určitý procento voličů, nevím, 45%, který v celku jim dali hlas, protože si myslí, že je to tak správně tímto způsobem prostě pokračovat. Ale krátce řečeno, už jenom tyto výdaje, o kterých hovořím, to jsou zbytné výdaje, které by šlo škrtnout, tak jenom to zvýšení na ty armádní zakázky, na ty 2% HDP, je několik desítek miliard ročně navíc. Jo. Solární baroni, těm se vyplácí 40 miliard ročně. Politické neziskovky, co třeba 11 miliard, to je údaj, co říkal prezident Zeman, že jo, je to asi 2-3 roky. To znamená, už jenom tady jsme přes 100 miliard, takže je se zcela logické, že pak, když se neškrtnou tyto a podobné výdaje, tak to zneužívání dávek nepřizpůsobivými, no tak to je návrh taky zákona SPD, ukončení zneužívání, tak tam by byla úspora 0,5 miliardy teda. Jo, inkluze ve školství, projekt EU, 6 miliard ročně to stojí. Přitom jsme měli tak kvalitní speciální školství. Ano. Jo, takže všechno, když nastřádáte, tak ono by ve skutečnosti to zdražení šlo vyřešit. Šlo by vyřešit, jo, protože ty peníze pro občany ve skutečnosti v rozpočtu jsou v českém státním rozpočtu.
A nejsou tam kvůli slibům, to, že jo, protože je potřeba podpořit americké zbrojní firmy, podporovat nesmyslný projekty Evropské unie. A ne české lidi. A ne české občany. Ano. Úplně teda, já jsem o tom mluvil včera ve sněmovně, kdy Andrej Babiš tedy teď už těsně dva dny před koncem jeho vlády najednou navrhuje něco, nějaké tři dílčí malé změny, aby se jakoby nezdražoval lidem energetická energie. Byly to návrhy, které nebyly systémové, my bychom ale podpořili, ale ta pětikoalice ani vlastně nedovolila, aby ta schůze proběhla, že jo, jak víme, že jo, ona vlastně neschválila program, ta pětikoalice svojí většinou. Ale je to zase neskutečný pokrytectví, že Andrej Babiš, který tomu mohl 4 roky zabránit, tomu, aby Česká republika se přidala a kývala na ten zelený úděl EU, což úplně už to vidíte na svých peněženkách, to likviduje úplně český peněženky všechno. I český firmy postupně na těch energiích, že jo, stoupá plyn, elektřina stoupá, protože vlastně, když nemáte další už alternativu další, no tak logicky pak stoupají ty zbylý alternativy, že jo, jako energii, jo, to znamená v podstatě máme uhlí, máme jadernou energetiku, ale všechno začíná být upozaděvaný v Evropě. My jsme součástí toho obchodu Evropské unie s těma emisníma povolenkama, z toho je potřeba vystoupit, to už jsme tady říkali minule. My už tu říkáme dlouhou dobu, že z toho systému je potřeba vystoupit, protože to nás právě zatáhlo do toho zdražování energie taky. Vlastně v podstatě my na to nemáme žádný vliv, je potřeba vystoupit z toho systému Evropské unie jako a prostě soustředit se na vlastní energetickou bezpečnost a soběstačnost, dostavit prostě jaderný bloky a prostě ty musí dodávat energii prostě samostatně českým domácnostem, českým firmám a vykašlat se už na tu Evropskou unii, když to hrozně zjednoduším. Jo, protože co mají lidi z členství v Evropské unii, když nemají ani na energii, že když nemají ani na základní potřeby prostě bydlení už začínají nemít vlastně mnoho občanů. A vlastně včera Andrej Babiš tam navrhl vlastně zrušení DPH, ale jenom jako na několik měsíců, jenže ona to nedovoluje Evropská unie. Evropská unie nedovoluje zrušit DPH u těch energií. A vrcholem bylo vystoupení Andreje Babiše, který říkal, že no ale že mluvil s tou eurokomisařkou, jo, a to je Jourová, to je nějaká jiná, jo, která to má na starosti, nějaká cizinka. No a že říkal, že by to nějak snad mohla dovolit. A já jsem tam to říkal ve svém vystoupení. Tady přesně vidíte Andreje Babiše a tuhletu politiku i týhletý pětikoalice následně. Takže náš premiér se odkazuje milostivě na nějakou nikým nevolenou cizinku, která ani neumí česky, ani tady s náma nežije. Zdali ona milostivě povolí našim občanům, že se zlevní energie. Kam jsme to dopracovali? To je přeci strašný. Strašný. Jako to by se mně nemohlo stát. Já bych to prostě byl ve vládě, tak to na truc udělám, jako to udělali minulosti Poláci a Maďaři. Ne na truc, já to udělám pro český občany. A následně začnete pro Evropská unie zvát a já jim řeknu, hlejte, no tak přijďte vy s plánem na to, jak zlevníme elektřinu českým občanům. Jestli vy nepřijdete s plánem z Bruselu, jak zlevníme, tak já to tady prostě budu takhle držet a postavte se klidně na hlavu. Ale to Andrej Babiš nemůže udělat, protože by mu stopli dotace pro Agrofert. A ta nová pětikoalice už to taky neudělá, protože ty zase s tím souhlasí s politikou EU a dokonce v programovém prohlášení, jak víte, tak dokonce mají podporu zeleného údělu. A dokonce nová ministryně životního prostředí, ta paní Hubáčková za KDU ČSL řekla, že podporuje vlastně, ona řekla de facto, že podporuje to zražování, ona řekla, že ten zelený úděl je v pořádku. No to znamená, že my tady budou tady zakázaný spalovací motory. Má to být do roku 2035, že jo? Ale teď už Němci tlačí, aby to bylo rok 2030, což je za 9 let. Na elektromobily tady troufám si říct, že minimálně polovina občanů nebude mít. Možná i víc. Prostě rodiny z Zimbabwe na to mají vzít na elektromobily. To bude drahý hrozně. Že když nemáte alternativu spalovací motory, tak samozřejmě ty elektromobily, oni to napálejí tu cenu, že? Jistě. Jo, to máte, teď to taky vidíte. V okamžiku, že nás se snaží odstavit Evropu od jaderné energetiky a od uhlí, tak raketově roste prostě plyn a elektřina. Jo, protože už jen ubyla konkurence, že jo? Jo, takže a všechno zaplatí lidi. Je to šílený plán, je to se úplně zblázila ta Evropská unie. A teď si vemte, že lidi třeba zdaleka ne všichni žijou v Praze nebo v Brně, kde je MHD prostě rozšířený, nebo ve velkém městě. Řada občanů žije prostě na vesnicích. Táta potřebuje, i kdyby 10 kilometrů do obci vesnice do práce ráno. Čím pojede? Čím pojede, když si nebude moc koupit auto? Jako čím pojede ráno do práce a čím pojede domů potom? Jako a teď si představte,
Jako kde se vezme elektřina do dobíjení, kdyby všechny auta se měnily na elektriku. Teď už i odborníci spočítali, že kdyby všechny auta v tom počtu, co jsou teďka v České republice, se změnily na elektromobily, tak potřebujeme 1,5 temelínu navíc. Navíc, ano. Jo, jako aby jsme měli dostatek energie. Jenže stavba jedné elektrárny trvá 9 let dohromady. Jako to znamená, ta Evropská unie žene do energetické chudoby, kdy vlastně mnozí občané nebudou mít na auto najednou. Jo, to znamená, budu asi jezdit na kole teda, 21. století do práce v zimě prostě. Já nevím, jak babička pojede potom, jako třeba se zhorší se vám stav babičky někde na vesnici. Jako potřebujete jí odvít do nemocnice, tak budete čekat na autobus? Nebo i v zimě teda na kole? Nebo na sáních. Jako jo. No je to opravdu děs. Jo. A takže opravdu nevěstí to vůbec nic dobrého. Ale my opravdu vidíte, jako my jsme připravni v SPD a my budeme tou nejtvrdší opozicí, protože já toho mám opravdu plný zuby, protože naši voliči, jako to jsou, já neříkám, že všichni, ale značná část našich voličů je střední a nižší střední třída. Jo, krátce řečeno, jsou to běžní pracující lidé, který mají prostě, buď mají odpracováno a mají průměrný nebo i třeba podprůměrný důchody, nebo mají průměrný či podprůměrný platy, jako jo. A prostě s těma dětskama nebo s tou rodinou si nejsou schopní ušetřit ani 1000, 2000 třeba měsíčně, nebo je to prostě obtížný. A teďka, když se zdražily energie a všechno, tak jsou prostě v problémech. Jako hrozí exekuce a všechno. A já za ty voliče prostě my za ně budeme bojovat a bojujeme. Včera jsem teda, už mi došla trpělivost hnedka z kraje s premiérem Fialou, takže kdo viděl to video, tak dokonce to, tak prostě to už opravdu, zvlášť když jsem věděl, že další schůze je 11. ledna až. A ta nová vláda nechává občany měsíc čekat, teďka před Vánocema, v nejistotě, jak to teda bude s těma cenama, jak to teda bude s těma energiema. To je prostě hrozná arogance, neskutečná arogance. To znamená, znova se vrátím na začátku pořadu, tu situaci pečlivě sledujeme, nesledujeme jí mlčky, to doufám občané vidí, a poté, co tedy vláda a je k tomu vyzvaná, taky to avizovali, předvedou tyhle ty základní kroky, nebo nepředvedou dokonce žádné kroky, což je taky negativum, to taky už samo o sobě vypovídá, je krok, když žádná řešení nepředvedou v této věci a velmi urychleně a očekávám to řešení, my chceme, aby prostě jasně se k tomu postavili v lednu, tak samozřejmě my budeme znova a znova zvažovat další a další kroky, kdy musíme vytvářet další a další tlak. Takže se týče těch energií, to samozřejmě včera to ta pětikoalice zablokovala, nějaký ty dílčí návrhy, které teda nejsou systémovými návrhy. No a samozřejmě občané bohužel díky této pětikoalici dál budou v nejistotě, ale proč o tom tak dlouze mimochodem mluvím, že to zdražování, to bude velký problém. A je to už problém. A já jim to opravdu nedaruju té nové vládě, protože oni už rok říkají, že to jsou připravení a dva měsíce nejsou schopní se vymáčnout na moje přímé dotazy v přímém přenosu i v televizi. Teďka budu, v neděli budu v partii na Primě v první hodině. Proti mě bude nový ministr zdravotnictví Vlastimil Válek. Od 11 do 12 budeme v partii na Primě. Jo? V tom hlavním čase. A takhle, to zdražování tam zrovna tématem není, já už jsem dostal nějaká témata, ale zkusím to tam nějak zdvihnout a znova se budu chtít ptát, doufám, že mi moderátorka nechá, nebo že na to téma budu mít příležitost ho tam zmínit a znova chci, aby řekli, kdy a jak to teda budou řešit. Jo, budu chtít samozřejmě vědět i, co teda nám, je to nový ministr zdravotnictví, tak budu chtít vědět, jak to je teda s tím nouzovým stavem. Budu chtít vědět, jak to je s tím povinným očkováním. Tak, ano. Ano, a to jsou přesně to, kde bude první, protože to bude první vlastně sledovaný pořad vůbec od jmenování nové vlády. Jo, vlastně, protože v sobotu žádná sledovaná politická diskuze není na hlavních kanálech, že jo? A v neděli je až vlastně partie potaž Moravec, který už mě se dům let nepozval. Takže to je přesně to místo. Teďka v 11 hodin do 12, doufám, že mi nebudou tam skákat do řeči, jako jo, a doufám, že se ten ministr Válek konečně z té topky vyjádří, protože pořád lavíruje. On přeci říkal, před volbami říkali, že lockdown ne, pak říkal po volbách už hnedka, že lockdown pro neočkované, prostě ten taky říká pokaždé něco jiného, ale mě tam bude zajímat, pane ministře, řeknete, doufám, že tedy se k tomu dostanu, jako jo, že mě tam jako nebudou přerušovat, nebo nebudou vést tu diskuzi jinam, takže se pokusím do toho vpravit a bude mě opravdu zajímat, takže jak teda nouzový stav prodloužíte, neprodloužíte,
Za B, povinné očky, tak je, jak teda naložíte s tou vyhláškou, protože to z nich nemůžeme vymáčknout celou dobu, ale teď už ve vládě jsou, už budou v neděli. No a samozřejmě mě bude zajímat i to zdražování. Takže, a od toho se taky odrazíme potom. Nestálo by za to tlačit na vládu, abychom měli lacinější energii, tedy elektrickou, tak my teďka tady vyrobíme v Temelíně, v Dukovanech a na uhelných elektrárnách proud, posíláme ho do elektrické burzy, v podstatě ho neposíláme nic, jenom administrativně. No je ta burza těch emisních povolených. Nakupujeme to dráže. No jasně. Nestálo by za to tvrdě tlačit na vládu, abychom z této vůbec odstoupili z té energetické burzy. V úterý jsem to říkal ve sněmovně. V úterý já jsem měl k tomu, SPD navrhlo mimořádný bod, který nám teda zamítli, s názvem Inflace, zdražování a ekonomická krize v České republice přicházející. A tam jsem tomu věnoval celou pasáž, právě tomu, aby jsme se k tomu přidali k tomu Polsku, když už teda dosavadní vlády, no jak Andrej Babiš měl strach se přidat k Polsku a ta pětikoalice, o tý si vůbec ty iluze nedělám, ty se k Polsku nebudou přidávat, ty se přeci už jsou přidaný k Bruselu a k Washingtonu. A Polsko, protože má 40 milionů obyvatel, tak tady bychom se měli zbližovat a vytvářet dobré vztahy, protože chápu, že 10 milionů Českou republiku ještě ze smáznou. Ještě když je tam servilní premiér. Jo, kdybych tam byl já, nebo kdyby to byl Alá Orbán, tak já bych si ty servík nebral, protože já nemám žádné dotace z Evropské unie, ani nejsem podporován z Evropské unie a z Washingtonu jako ta pětikoalice. Takže si můžu dovolit říkat ty věci svobodně, že jako nejsem nikomu zavázán, nebo nemusím mít obavu, že mi někdo utne peníze. A takže my jsme to navrhli, já jsem to osobně už navrhl jsem i diskuzi na tento bod, vyzval jsem k tomu vládu, i tu současnou, i tu budoucí, která bude od zítřka, abychom směřovali k tomu vystoupení z toho, protože, a říkal jsem to před chvílí, už tady v pořadu, já myslím, že bychom, samozřejmě, že je to protipravdu Evropské unie, my bychom měli vystoupit z toho systému Evropské unie o obchodování s emisními povolenkami. Energie, co vyrobíme v České republice, bychom měli nejprve použít pro naše občany. Ano, a pak, že napřímo, když to hodně zjednouším. A teprve ty přebytky, jako, tak ty exportujeme prostě, tak ty prodávíme. Dneska je ten systém úplně zrůdný kvůli Evropské unii a všichni k tomu mlčí, ale znova říkám, ten hrnec, jestli takhle, jak zatím vidím tu pětikoalici, a jako nerozhodného premiéra Petra Fialu, toho novýho, tak ten hrnec, ten tlakový hrnec, doufám, že se bude tlakovat čím dál víc. A my samozřejmě, už se ukázalo teďka i na těch hlasováních, teďka po volbách, že my jsme jedinou opozicí, která je dneska ve sněmovně, že jo? No, že Babiš je vlastně zavázán taky tam a vlastně v podstatě mají podobné názory, jak na koronavirus, ta pětikoalice i Babiš. V podstatě oni mají stejný názory na to, jak vidíte, že jo? Jak na ta opatření, tak na ta očkování. Oni mají stejný názory, tam se jedná i na Evropskou unii, o výměnu koryt, o nic jiného. Ano, proto byl celý anti-Babiš. No. Aby se tihle dostali ke korytům a Babišovce, aby ho tam tudy vyhnali. No ale to hnutí ANO má v podstatě podobné názory jako ta pětikoalice, že jo? To vlastně vidíte, že jo? Na tyhle ty zásadní věci. Ne, tam se nejednalo o rozdíl programu. O koryta se jednalo. A o to víc mě právě mrzí, a tady se musím vrátit k jedné věci. Mrzí mě, že teďka proběhla nějaká demonstrace na Letné. Za SPD tam vystoupil Jiří Kobza. Jo, takže Jirka Kobza tam vystoupil za SPD, ukázali jsme, že chceme spojovat a vyzval tam veřejně všechny tyhle pěti strany, které to organizují, a to nemyslím nějak pejorativně, prostě ty strany, které propadly ve volbách a které prostě nejsou ani v parlamentu, aby tedy podpořili konečně SPD veřejně, aby jsme vytvořili ten tlak. Jirka Kobza je tam správně vyzval, po dohodě se mnou taky, jsme o tom mluvili v pátek před tou demonstrací, a řekl tam, že potřebujeme podporu SPD, aby ty ostatní politické strany ve sněmovně, to znamená, je tam Pirstán, Spolu, koalice Spolu, a to je ta trojkoalice a hnutí ANO, aby viděli, že SPD má podporu. Jako jo. A představte si, uběhlo už 14 dní skoro, ani jedna z těch stran, ani Trikolora, ani Chcípl pes, který to tam organizuje,
Ani ten, tam byl, myslím, že tam byl někdo i z toho Volného bloku, byly tam nějaká švýcarská demokracie, tam byla a já ji neznám. Nikdo z nich, ani za těch 14 dní, nebyl schopný podpořit SPD. Já jsem se ptal i zástupců některých jiných stran ve sněmovně, jestli jim přišli nějaký maily třeba od těch lidí s výzvou o podporu politiky SPD, jako jo, jestli byl vyvinut tlak. Ne. Jako to znamená, prostě já se ptám, proč teda, jako, proč to se to všechno dělá, když SPD je prokazatelně jedinou teďka stranou, která je v parlamentu na 4 roky s těmito názory, a proč tyto strany, ty ostatní, které propadly ve volbách, jako jo, nejsou schopni teda veřejně vyzvat k podpoře SPD, aby jejich voliči, jako jo, a oni sami to vedení stran řeklo a napsalo do toho parlamentu těm ostatním stranám, jako jo, podpořte SPD, aby prostě všechny veřejně vyzvali k podpoře SPD. No takže já na jednu stranu slyším, jako pane Okamuro, pojďte tam taky vystoupit. A jaký je výsledek, kdy Jirka Kobza tam vystoupil a stejně nás nikdo prostě, stejně v tom parlamentu vidíme, že nikdo to SPD z těchto stran nepodpořil a dokonce ani vlastně vidíme, že tam ani nechodí těm stranám ostatním ty výzvy k té podpoře SPD. To znamená, pak se to míjí účinkem, musím říct. Jo, míjí se to účinkem, když zástupce SPD, ať bych to byl já nebo Jirka Kobza nebo někdo, vystoupí na nějaký akci. Ale stejně ty strany, které si můžeme dát už dohromady tu masovou podporu. Já jsem vyzval i ČSSD, i KSČM, který propadl v obách, když to ve sněmovně. Vyzvěte k podpoře SPD, jako vyzval jsem, že jsme tam prostě takhle, zrovna to ČSSD vlastně kooperuje, jo, to má stejný, to je jako pětikoalice, jo, ale aspoň ty voliče jsem, jako, ale vidíte, že je to problém, jako to znamená samotná demonstrace, kde prostě se stejně nedokážeme semknout pod prostě pod hlavičku SPD, tak se pak míjí účinkem a nemá to smysl, protože tady není přeci cílem udělat demonstraci, cílem je přinutit, že čtyři roky je teďka konstelace ve sněmovně taková, jako jo, takže znova říkám, já jsem tady, my jsme o tom, přiznám se, diskutovali jsme o tom teďka i před vysíláním Svobody rádia s tebou, se Soňou, s Martinem Dukátem. Přeci, a já jsem chtěl jenom vysvětlit, jo, že mi připadá, vám je to jasný, ale že někdo, jakože z těchto země ty vedení těchto stran, jejich cílem je udělat demonstraci. Ale to přeci má být nástroj. Jeden z několika nástrojů. Cíl je, protože fakt je přeci jiný dneska ta situace. Situace je taková, že na 4 roky teďka ve sněmovně je hnutí ANO se 72 poslancema. Pak je tam pětikoalice teďka nově vládnoucí. Piráti, STAN, TOP 09, KDU, ČSL a ODS, který mají 108 poslanců. A pak je tam 20 poslanců SPD. To znamená, jediný, co má smysl je, že ty 4 roky jsou strašně dlouhý, aby ten, kdo má podobné názory jako my, jo, tak aby masivně podpořil SPD. Protože vy nějakýma demonstracema tyhle ty strany z parlamentu nevyženeme. Oni jsou tam na 4 roky, budou tam sedět a nevyženeme je. Jo, jako jo, to znamená, teď je problém v tom, že samozřejmě ty demonstrace jsou fajn, jako jo, a mají naši, Jirka Kobza se účastnil, takže to samozřejmě vyjádřil naši podporu, řekl tam, požádal o podporu, ale my potřebujeme podporu od těchto stran, od těch organizátorů a od jejich voličů, aby, protože nemá smysl dneska podporovat ani Volný blok, ani Trikoloru, ani Šlachtu přísahu, ani sociální demokracii, ani KSČM a já nevím koho ještě, protože oni tam nejsou v té sněmovně na 4 roky. Jo, to jenom oslavujeme už dneska pozici SPD a oslavujeme ji proto, aby jsme to mohli řešit. To znamená, já bych opravdu to, co teďka my potřebujeme je, aby i ti organizátoři a i tyhle ty strany, aby to nejlepší, co můžou udělat je, aby na jakékoliv akci, jako, a Jirka už jsme je vyzvali, aby nás podpořili, oni to nechtějí to udělat, tak k čemu to pak je? Takže my tam znova půjdeme a řekneme podpořte nás a oni to stejně neudělají. No, takže to ANO a spolukoalice a Pirstán, ty si za mnou ruce, no to jsou pěkný pitomci, teda tihle ti lidi všichni, jako oni si řeknou za mnou si ruce, usmějou se pod vousama, řeknou si, no vidíte, ten Okamura stejně nemá podporu s těma jeho názorama. A to je výsledek. To znamená, to, co je teďka potřeba,
krok, který už můžeme udělat teďka přes Vánoce nebo hnedka z kraje roku. Prosím, já bych chtěl požádat všechny tyhle ty strany, které jste se do té sněmovny dostali, vyzvěte prosím veřejně i na svých akcích na všech k podpoře jediné opoziční strany, která je s tímto programem, který třeba co týče těch záležitostí kolem koronaviru nebo takhle taky prosazují taky oni více či méně podobným způsobem. Ne ve všem se asi shodujeme, ale je to ten přesah tam může být jako značný nebo je, tak vyzvěte k podpoře SPD. Jo, jinak budeme pořád, já jsem zklamaný z toho, že musím říct, že jsem zklamaný z toho, že Jirka Kobza, který tam vystoupil, tak vyzval tyto strany, znovu to opakuju už po třetí, k podpoře SPD, abychom vytvořili tlak právě na ty ostatní strany. Nikdo z těch stran to neřekne. Jo, a tak jako k čemu to pak je? A to ještě dodám, už jsem to tady možná říkal minule, že organizátor těch demonstrací, ta organizace chcípl pes, tak já jsem požádal toho pana Janečka o schůzku. Osobně jsem ho požádal o schůzku před volbama. On tu schůzku odmítl a pak ji zrušil. Jako jo, takže já jsem chtěl taky spolupracovat. Tak jako, k čemu to pak celý je? Jako tohleto. Tady jde tomu ještě o jednu věc. Příští rok. Ale my budeme samozřejmě dál bojovat. Jako jo, dál bojovat nehledě na to, že oni nás podporovat nechtějí. Takže já vlastně nevím, co teda chtějí už teďka, jako ty organizátoři všech těchto stran. Jo. Podle mě je to asi nějaká politická akce, příprava na komunální volby. Tak. Jako jo, ale vůbec asi nejde o tu věc a je to škoda, protože teď vlastně ta jediná opoziční strana, co tam je SPD ve sněmovně, my potřebujeme ne, abychom ani tak my cítili tu podporu. My potřebujeme, aby ty ostatní strany cítili, že je tlak na ně a že to SPD má podporu od těch občanů, jako jo, jo, jako pro ty naše kroky. Jo. Ale já jsem právě chtěl mluvit o tom, že příští rok na podzim budou komunální volby. A komunální volby mnozí na tom mávnou rukou, ti, kteří se zabývají parlamentní politikou, ale oni jsou velmi důležité, ty komunální volby. Protože právě z těch měst a obcí můžou vycházet požadavky i na vládu, oprávněné z praxe. A tam by mělo dojít k tomu, aby se neopakoval případ před parlamentními volbami, že se tyhle ty pirátostá na téhle ty spojí, aby zase převálcovali ostatní, ale ty takzvané vlastenecké strany, opoziční strany, ty to nedokážou. A proto já i tady apeluju na to, aby se lidi domluvili a šli společně do komunálních voleb, protože tam se, a taky část třetiny Senátu, protože jak v Senátu se rozhoduje, tak i na těch obcích. A jestli to bude takhle stejně rozstříštěný, tak jak ovládli tyhle ty Serešovci sněmovnu teďka, Senát už předtím ovládnou obce a města. A podívejte se, jak to vypadá v Praze díky Pirátovi Hřibovi. No je to tak. A my na tom už taky pracujeme na těch komunálních volbách. Já už jsem, my se snažíme jednat s jinými subjekty na posílení a na sestavování našich kandidátek pro komunální volby. My jsme otevření diskuzi, všichni naši krajský předsedové mají pokyny a mají instrukce, že mají jednat i s jinými subjekty s podobným viděním záležitostí, nebo na té komunální úrovni, tam je to trošku jinak, protože na té komunální úrovni se ty lidi znají a může to být i kombinace stran, kdy jsou ty lidi prostě vzájemně se domluví, která by třeba mohla být jinde třeba obtížně myslitelná, třeba na sněmovní úrovni, nebo to, ale tak. Ten komunál, takže naši předsedové, krátce řečeno jsem chtěl říct, vedení našich krajských organizací ve všech krajích má jasný pokyn, že mají být otevřeni a vstřícní jednání s jinými subjekty na sestavování kandidátek a máme to projednat v nejširší míře, proto i tímto jsem rád, že z tohoto téma tady nadnesl, protože i tímto, jestli nás slyší prostě zástupci nějakých prostě menších stran, který mají podobný program nebo takhle, tak skontaktujte taky vedení našich krajských organizací, naše krajské předsedy, je to na našem internetu www.spd.cz, většinou jsou naši poslanci do značné míry v tom daném kraji, jsou předsedama zvolení a
A určitě by bylo dobré si s nimi popovídat nad sestavováním, sestavování kandidátek. Jako samozřejmě, ty návrhy musí být samozřejmě politicky určitým způsobem rozumné, protože když řeknu ad absurdum návrh, přijde nějaký člověk, který vlastně není ani pořádně volitelný, řekne zaplaťte mi kampaň a chci být na prvním místě, no tak to samozřejmě se asi nesetká s odezvou. Dobře, přijde ale třeba nějaký člověk, který no, tady už to vidíme a slyšíme, že se rozpadá sociální demokracie například. Mají tam lidi, co odchází ze sociální demokracie, jsou to místo starostové, učitelé, třeba nějaký místní doktor. No tak to jsou určitě taky lidi, kteří rádi uvítáme na našich kandidátkách, protože to jsou prostě komunální úroveň, že jo? Tam se nedělá velká politika. Jo? To jsou normální lidi, kteří prostě chtěli něco rozumným způsobem, prostě něco se podílet na řízení menšího města třeba nebo obce a podobně. Samozřejmě zaznamenávám taky odliv lidí z Trikolory, zaznamenávám, že jak neuspěli, tak to samo logicky a pochopitelně demotivovalo řadu lidí z Trikolory a třeba od jinut. To znamená, určitě budu rád, když kontaktujete naše krajské předsedy, jestli máte do toho chuť jít a jestli máte chuť jako do těch kandidátek s náma jít, tak určitě pojďme do té diskuze, je to potřeba projednat, je potřeba si to říct těmi předsedy krajských organizací, sednout si s nimi a pojďme do toho, takže my jsme ti, kteří spojovat chceme, my jsme taky už spojili mnoho lidí, tak už jsem to říkal, třeba Jaroslav Bašta typicky, náš nový poslanec, prostě velice čestný a myslím, že člověk, který má opravdu za sebou velmi pozoruhodnou minulost, byl za minulého režimu zavřený ve vězení jako disident za názory, podepsal chartu, že jo, je to odborník na zahraniční politiku, takže vy ho znáte tady, že jo, posluchač Svobodného rádia. Takže ten byl předsedou hnutí BOS, malého vlasteneckého hnutí a taky jsme z Jaroslava Bašty, protože je rozumný a prostě vyspělý politicky, lidsky, tak prostě jakož než aby trval na nějaké straně, která vlastně ani nemá šanci se dostat do sněmovny, tak prostě jsme se domluvili na spolupráci a už je poslancem SPD a naším členem. Takových tam máme lidí vícero, prostě náš poslanec Jan Síla za Moravskoslezský kraj, úspěšné lokální sdružení, které mělo asi jen 15-20 zastupitelů i starostů Mošnova mají, jak je tam to letiště u Ostravy a plně se integrovali do SPD. Je to vlastně neurochirurg, který dneska operuje v bruntálské nemocnici jako jo, a taky prostě pochopil, že my jsme ta jediná vlastenecká strana, která má šanci vlastně se někam dostat, něco posouvat, tak prostě se plně integrovali. Takže toto je, myslím, ta cesta a já osobně si myslím, a řeknu tady na rovinu, to jsem vlastně nikdy ještě neřekl, ale dobře, tak Svobodné rádio je taková svobodná platforma, proto si říká věc na rovinu. Já si myslím, že třeba lidi z Trikolora by se měla plně integrovat do SPD, podle mého názoru, protože takhle jenom příštíme síly. Já si myslím, že by se plně měla integrovat k nám jako ten, kdo, jako, že prostě plně by se mohla integrovat i třeba lidi z přísahy, jako jo, ať se plně integrujou i nespokojení lidé prostě z ČSSD. Tím mám na mysli tyhle ty ne nějaké lidi spojené s korupčními skandály, to platí ale pro všechny strany. Žádné lidi, co jsou nečestní, mají nějaké škraloupy nebo to ne, samozřejmě mluvíme o těch slušných lidech. A tou cestou je skutečně plně se integrovat do SPD, plně se integrovat, i naše krajské organizace mají k tomu pokyny, že prostě, když to budou prostě tyto slušní, čestní lidé, okamžitě to, že aby se jim nabídla přihláška, aby se s nimi sešli, takže my máme náruč úplně otevřenou, chceme spojovat, ale problém je, jak jsem se vrátil na úvod, že opravdu se potvrdilo bohužel to, co jsem říkal tady celou dobu, že když jsme vyzvali na té demonstraci na Letné tyto strany, o které jsem hovořil některé, nebo ty strany, co tam byly, aby jsme zatáli za jeden pro vás, jo, aby jsme zatáli za jeden pro vás pod hlavičkou SPD, protože my jsme jediný, který jsme v parlamentu s těmito názory na dlouhé 4 roky, tak nikdo nás nepodpořil. Nikdo to neudělal. Takže jejich cílem je nadále bohužel čistit cíly. A tak ale já se ptám potom, proč ty lidičky, takže oni se vlastně lidi, skvělí lidé, skvělí účastníci demonstrací, jo, já si moc vážím těch lidí, co jsou na těch demonstracích, se jí účastní jako občané, tak se táhnou přes půl republiky
ale výsledek se míjí účinkem, protože aby to mělo ten smelovací charakter, který je jediný, k tomuto ale musí přeci směřovat, jo, jak já jsem byl na desítkách demonstrací, spoustu jsem jich taky zorganizoval, od Václaváků a já nevím, to, že všude možně, ale musí to směřovat přeci tím posilujícím směrem, tím integračním, tím posilováním, protože naším soupeřem přeci nesmíme být my vzájemně. Já to tak beru, protože já nemám za soupeře tyhle ty menší strany, protože my jsme ta nejsilnější, že jo. Ale naším soupeřem přeci musí být ty politický oponenti s tím jiným politickým programem. Takže já znova vyzývám a prosím, jestli znáte někoho z těch stran, tak prostě vyzvěte k tomu, aby veřejně podpořili SPD, pojďte se integrovat do SPD, pojďme vytvořit prostě velkou silnou vlasteneckou stranu, velkou silnou stranu, kde je slušný občan na prvním místě, ale víc už toho těžko můžu udělat. Vidíte, že konkrétní kroky, konkrétní výsledky máme. Vy i Jarda Foldyna, že jo, samozřejmě integroval. A další, to říkám jen ty nejznámější tváře, jo. A teď ten krok už je, teď ten míč je i na té straně té druhé, protože bez toho, aby oni řekli ano, tak pojďme do toho, pojďme pod ten deštník SPD, tak těžko můžu něco udělat. A teď si představte, že kdyby to skutečně udělali, alespoň většina z těch stran, co třeba teďka jsou na těch demonstracích a nebo prostě jako neuspěli ve volbách, ale měli třeba nějaký programový přesah, tak to by potom SPD posílilo. To by potom bylo vidět. To by se nám potom mnohem líp prosazovali ty naše, ten náš program, ty věci, co říkáme, že by to i ta politická konkurence viděla, by řekli, ale ouha, jako jo, takže tady propadlo 1 000 000 hlasů ve volbách, z toho půlku tady nasává Okamura, tak pozor, pozor. A to víte, že by hnedka upravili program. To hned by zase začali vykládat, no tak ten nouzový stav asi ne, teda radši, jako jo, a teďka jo, víte, s tím očkováním, no to, jo, protože už by se blížily ty komunální volby, takže to je přeci ta metoda, jak je přitlačit. Jinak v té sněmovně, já to tam znám, že jo, nejsem tam tak dlouho, ale nějakou dobu tam jsem, to je takový akvárium, že tam můžete demonstrovat 5 metrů od nich a jim je to jedno, já vám to říkám, bohužel je jim to jedno. Tak. Jako jo, jako já vám to říkám a říkám to upřímně. Je jim to úplně jenom, že mi řeknou, hele, 4 roky je dlouhá doba. To znamená, ten tlak, který můžeme vytvořit, je přesně tímhletím způsobem, který jsem říkala. A je to ta cesta, no. A já se o to snažím, ale prostě už potřebujeme pomoci z té druhé strany. Tak vážně, přátelé, to byla první hodina našeho povídání. Jo, to uběhlo teda dneska. Uběhlo. Už se tady objevují SMSky, takže my si ty dáme 4 hodinky přestávku. A za 4 hodiny můžete i telefonovat do pořadu. A protože obvykle bývá hodně SMSek a hodně telefonátů, tak budu brát zase jednou telefon a jednu SMSku, jako to dělám pokaždé. Takže teď si pustíme na 4 hodinky pár písniček a pak se zase budu těšit na slyšenou. Tak máme po přestávce. Já ještě jednou zdravím Tomia. Tomio, vítej ještě jednou. Dobrý večer. Dobrý večer tobě divákům. A tady máme posluchačům. Diváky tady ještě nemáme. Takže první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Já jsem Sandro Kubíček. Chtěl bych se vás, pane Okamuro, zeptat na 2 věci. Jak to vše sledují, že ta pětikoalice nic nedělá a jen smetává vaše návrhy. Řekl jste, že vyčkáte a podle toho budete jednat. Ale co bude, že třeba s ničím nepřijdou, a budou se chovat tak, jak se chovají, že nic nedělají. A druhá otázka. Oni něco dělat budou, vidíte. A dneska jsem se dočetl, že ti šílenci z Evropské unie chtějí zakázat topení plynem. Co vy na to? Od roku 2040. No tak, já začnu odzadu. To je přesně ten problém. To je přesně. Ještě poslouchejte, prosím, v rádiu, ano? Ano, ano, ano. Moc krát vám děkuji. Tak samozřejmě to je tyhle ty šílený plány a la zelený úděl. Já s tím prostě nesouhlasím, protože my SPD jsme pro ochranu životního prostředí, ale pro rozumnou ochranu. A to znamená v prvé řadě jedno kritérium, že nemůžeme postupovat podle termínů stanovených někde z Bruselu a z ciziny, který nereflektují ale realitu České republiky a našich občanů. To znamená, jsem pro rozumnou ochranu životního prostředí, ale na základě termínů a dat, které vyhovují České republice, českým občanům a českému průmyslu. Nikoliv nadiktovaný z Bruselu, protože každá země Evropské unie
má přeci jiný energetický mix. Tak jak, to, jak se to může spaušalizovat? Pro někoho je důležitá jaderná energie pro energetickou bezpečnost a soběstačnost. Pro někoho, některé země mají prudké řeky a můžou mít prostě víc energie z vodních zdrojů. Někomu tam fouká v některých zemích víc větru, proto dokážu generovat víc prostě energie z větru. Ale takhle to prostě spaušalizovat, to je v podstatě opravdu úplně kritická záležitost. A já samozřejmě s tímhletím postupem Evropské unie nesouhlasím, ale samozřejmě otázkou je, co s tím. No tak s tím je jedině, to můžeme ovlivnit ve volbách. No tak ty skončili před dvěma měsícema, no a zvítězili pro bruselské strany v České republice, včetně hnutí ANO. To znamená, samozřejmě tu pozici máme dost stíženou teďka, protože jsme se nestali tím jazyčkem na misce vah při sestavování vlády. Děláme s opozice maximum a budeme bojovat, ale opět si jenom poznamenat, že například ten zelený úděl EU kývla vláda Andreje Babiše a prohlasovali si tu podporu toho zeleného údělu ve sněmovně, jo, následně, ale stejně to, jo, jako to znamená, tohleto se prostě obtížně se to řeší, když prostě voliči rozhodli tímto způsobem. Když vás je tam jenom 20. Když nás je tam jenom 20, ano. A jak už jsem říkal, to jsou návrhy, které často ani sněmovnou neprochází, proto takové to tak nějaké blokování sněmovny nepřipadá v úvahu, protože není co blokovat, když se o tom ani ve sněmovně nehlasuje a probírá se na úrovni vlády. Takže tím potom jste říkal na úvod, ještě byl jeden dotaz té první části. Čekejte, teď mi teďka vypadlo, já jsem odpovídal na ten druhý a teďka ten první. Jo, co něco, že když ta koalice nebude dělat nic, vlastně jste říkal, co to bude. No tak oni asi něco dělat budou, budou prosazovat tu agendu, kterou, protože z toho Bruselu. Protože to jsou přesně ty nařízení, to jsou přesně ty směrnice, které nás Brusel nutí implementovat do českého právního řádu. Takže dneska už více než 60% veškeré legislativy, která vstupuje v platnost České republice, je legislativa nadiktovaná z Bruselu. To znamená, dělat něco budou implementovat, ano, o tom se v parlamentu hlasuje potom následně, různé tyhle ty směrnice Evropské unie. No a samozřejmě, jak říkám, to zdražení určitě vyřešeno nebude, takže my samozřejmě budeme tvrdou opozicí a budeme ta řešení žádat. Tak jdeme na další dotaz. Teďka, jak jsem sliboval, byl telefonát, teď je SMSka. Zdravím vás oba. Zase jsme se dozvěděli, že starostům došly dary od firem ve ztrátě a z daňových rájů. Nebude SPD chtít zákon o zviditelnění dárců těchto darů? Píše Fanda. Tak, já jsem včera vyzval na mikrofon přímo ve sále předsedu hnutí STAN Víta Rakušana. To je ten, jak si vždycky hraje na pana Čistého. Realita se ukázala, že je úplně jiná. Naopak, že je to strana, která má snad nejméně průhledné a nejméně transparentní hospodaření ze všech sněmovních stran. Protože se po volbách opakovaně se už ukazuje, že tato strana, ten STAN, ty starostové a nezávislí, že pod líbivým názvem se skrývá to, že už vyinkasovali téměř 30 milionů korun od různých firem z daňových rájů na Kypru. Protože přes 20 milionů korun jim poslal, podle toho, co jsme se dozvěděli i z médií, tak jim poslal ten Věslav Michalík. To je ten, kterého chtěli nominovat na ministra průmyslu. A je to spoluzakladatel hnutí STAN, takže ho všichni znali. I Gazdík ho znal, i Rakušan ho znal. Spolu zakládali to hnutí STAN. A on podniká v solárním biznisu a má firmy na Kypru někde, ano, v daňových rájích. Sice napsali na manželku, ale... No a proč má na Kypru ty firmy? Proč nemá v České republice? No, kvůli daňovým rájům vlastně. No jasně, a proč ale posílá hlavně peníze z daňových rájů? Proč nepošle ten sponzorský dar ze své firmy v České republice? No tak to jsou ty otázky, co zatím je. Že jo, jo? A takže zaprvé optimalizuje daně samozřejmě tak, jako podle všeho, podle mého názoru. Právě proto vlastně, takže tím vlastně připravuje peníze o peníze české občany na zdravotnictví, na školství, na všem, protože raději vyvede peníze do daňového ráje, kde má nižší daň, a pak ještě z toho daňového ráje sponzoruje hnutí STAN. No a teďka po té, co bylo v médiích, takhle to aspoň jsem to pochopil z médií tedy, že to takto probíhalo, a myslím, že jsem to pochopil správně, to, co tam bylo psáno. A no a teď se ukázalo, že další peníze, několik milionů, záměrně, podle mého názoru, v záměrně menších částkách, aby to bylo jakoby nápadné,
putují od dalších subjektů z daňových rájů na Kypru s neprůhledným, podle toho, co jsme slyšeli, nebo co jsou ty informace, s neprůhlednými majetkovými poměry. Takže hnutí STAN, jo, který byl v koalici s Pirátů, Piráti ty už se podle mě zprofanovali úplně, protože ty si hráli taky na pány čisté a hlavně, že měli ve svých pravidlech, že nesmí kumulovat funkce. A jejich předseda Bartoš netka zkumuloval ministra a poslance, protože se bojí toho, že kdyby ho vyhodili z funkce ministra, kdyby neuspěl, tak už by byl bez jakékoliv funkce a musel by odejít z politiky, takže zkumuloval proti všem pravidlům a vlastně podvedl voliče. Tak teďka jejich, ten Rakušan, co vždycky tady útočil na všechny a říkal, jak oni jsou čistí, tak oni vlastně jako jediná strana ze všech parlamentů dokonce, jim chodí desítky milionů s firem z daňových rájů na Kypru. Jako jo, to znamená, přeci, proč se na to neptají Piráti? Proč se na to neptá Petr Fiala? Já jsem včera vyzval ve sněmovně i premiéra Petra Fialu. Z očí do očí se mi díval, 3 metry ode mě seděl. Nejenom k tomu, aby řekl, kdy a jak vyřeší to zdražování. To byl ještě můj jiný výstup. Ale, nebo to byla jiná část mého výstupu. Ale vyzval jsem mu už předtím, nebo to bylo v úterý, teď už se mi to plete. Možná to bylo v úterý. Tak v jiném svém výstupu, alebo to tento týden, a schůze byla jenom ve středu a v úterý, takže to muselo být v úterý, jsem vyzval, ať vysvětlí oba dva, odkud jsou ty peníze. A proč je sponzorováno hnutí STAN z daňových rájů na Kypru firmami s nejasnými vlastníky? Přeci tohle se stát mně, jakože se mi to nikdy nestane a nestalo, protože žádné takové financování nemáme. Nebo se to stát, nechci se nikoho zastávat a nebudu se zastávat Andreje Babiše, ale stát se to jemu, tak jsou to a mně, a nebo prezidentovi Zemanovi. Tak nás vláčej půl roku na titulních stranách, že jo, a podívejte se, jaká je to banda všechno. Hmm. Jako jo, to je přeci na okamžitou rezignaci předsedu toho STANu Víta Rakušana. Ty by měl to okamžitě položit a odstoupit. Žádný ministr vnitra. Takže nový ministr vnitra je sponzorován z daňových rájů z Kypru. No to je přeci vrchol úplnej. To znamená, jsou sponzorovaný firmama. Bůh ví, kdo je vlastní. Ale hlavně, jestli jsou to čeští vlastníci, Bůh ví, kdo je vlastníkem té firmy, tak proč mají firmy v daňových rájích? Aby přeci neplatili daně v České republice v té výši, co by museli platit, kdyby platili v České republice jako 99% českých firm, kteří si nemůžou dovolit mít své pobočky v daňových rájích na Kypru, jo, protože na to nejsou tak velký a, ne, a nejsou tak bohatý ty firmy, aby to mohli takhle zúřadovat. Takže to je prostě děs úplně. Takže my už jsme se doptali, vyzývali jsme a samozřejmě odpověď tam žádná není. No a samozřejmě, co týče změnu toho zákona, no, my jsme navrhli minulém volebním době, teď jsme to podali znova jako první krok, aby veškeré neziskové organizace, hlavně s tím politickým programem, na ty klademe důraz, ty politické neziskové organizace, v případě, že dostanou ze zahraničí více než 5000 euro ročně, takže musí mít transparentní účet. I to nám, ale i to, i tento zákon ty ostatní strany odmítly. Protože oni přeci potřebují, aby ty Sorosovy fondy nebo norské fondy podobně, tak aby přeci neziskovky sponzorovali, pokud možno skrytě. Protože jdou s nimi. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Marek od Pardubic. Já bych se chtěl pana Okamury zeptat, jestli by teda v rámci sjednocení a spolupráce mohl za SPD kandidovat do městského nebo krajského zastupitelstva člen třeba dělnické strany sociální spravedlnosti, případně národní nebo švýcarské demokracie. Díky. Co se týče té národní demokracie, nebyl tam ten odsouzený předseda Adam Bartoš? No tak to, ne, to asi by nešlo, protože pakliže je předsedou strany odsouzený člověk soudem, tak to přeci, já si myslím, že naším společným zájmem je posilovat náš program, náš vlastenský program, nikoliv oslabovat. Protože si představte, že kdyby byl někdo kandidát za stranu, kde je odsouzený předseda, tak samozřejmě všude na titulních stranách mainstreamových médií se bude psát, budou nás všichni pomlouvat a naši myšlenku to přeci oslabí. To myslím, že tomu rozumíme všichni. Není to o tom, co si o tom myslíme osobně, je to o tom, zdali chceme opravdu vůči těm našim politickým soupeřům jako Hnutí ANO, ODS, Koalice Spolu a Pirstan, jestli oproti nim chceme posílit, jestli to myslíme vážně nebo ne.
A tímto způsobem jsme neposílili, to je myslím každému jasné, protože tématem komunální vole by se stalo, že na kandidáce SPD je strana s odsouzeným předsedou za nějaké, já nevím, za jaké to bylo výroky. Jo? Antisemitismus. No, takže to je jedna věc. Jo? Takže to, já nemám nic proti řadovým členům, jako nemám nic proti voličům, ale tady přeci z logiky věci vyplývá a já doufám, že všichni, co mají dobrý cíl, aby vlastenecká ho posiloval, tak nám nebudou podsouvat určitě na kandidátní listu někoho, kdo například byl odsouzený. Že jo? To přeci asi nemá logiku. Že jo? A švýcarská demokracie, tam by problém asi nebyl. No, já jsem slyšel, že švýcarskou demokracii, že ten člověk, co to tam řídí, nebo je předsedou, nebo kdo tam je, že asistent Lubomíra Volného. No jo, máš pravdu. Ano, no takže ano. To je to tež. Ale tak s tím jsme, teď Lubomír Volný byl v SPD už. A odešel. Ano. On sám od sebe odešel. A podrazil nás a zradil. Takže to přeci... A se zráci se nepaktujeme. No tak hlavně tak odejde znova, nebo jak to? Nebo kdy zase odejde teda? Jako jo, takže zase po mých zádech se někde vyšplhá. Jako se vyšplhá do parlamentu po mých zádech, jako za SPD. Zaplatili jsme mu kampaň a pak zase mi vrazí kudlo zad a odejde. A udělá si nějaký svůj subjekt. Takže tohle to asi logiku taky nemá, že jo? Takže a ten třetí subjekt, kdo to byl? Dělnická strana. No tak tam je zase problém je ten, že já nic nemám proti prostě voličům, občanům podobně, ale tam je přeci problém v tom, já si říkám, to nepamatuju, jak to tam s tou stranou je, ale to byla strana, která podpořila Volný blok. Že jo, jako takže podpořila vlastně člověka, který vlastně celou dobu podrážel nohy a pomlouval Okamuru a vlastně snažil se nás záměrně oslabit, že jo. Ne. Je to tak? Je to tak. Pan Vandas podpořil Volného, na všech, že jo, který vlastně celou kampaň věnoval pomluvám SPD a Okamury. A lžím. Jsme vyšli všichni. Takže prosím vás, my budeme rádi spolu, proto já jsem tady jmenoval některé subjekty, kde to bylo rozumné, jako celkem, ale jako... Takže přeci, jestli chceme spolupracovat, tak přeci nemůžou ti lidi lhát a pomlouvat o SPD a to takhle, jako, anebo vy byste si vzali domů někoho, kdo vás rok špinil, že o vás a pomlouvá vás nemůže? Vy jste s tím spali doma potom jako ve stejném pokoji, jo, jako jo, a ještě mu dali klíče, jo, jako a ještě mu nechali peněženku tam, jako jo, jo, takže to přeci takhle nejde. Měl by to být nějaký váš aspoň lidský souputník, ne? Nějaký váš aspoň názorový souputník, nebo neměl by to být člověk, který přeci o vás rok lže a pomlouvá vás, nebo jo, takže já jsem říkal, nějaké mantinely to pochopitelně má, ale je to hlavně o tom vedení tady, jo, o konkrétních lidech, jo, ale co týče těch občanů, kteří třeba jsou někde takto organizováni a chtěli by třeba přejít do SPD, chtěli by nás třeba podpořit, nebo jsou tam voliči, že a podobně, tak já myslím, že o všem se dá diskutovat, ale tady na ty konkrétní dotazy odpovídám zcela jasně, ale ne, že by to jako Okamura měl odmítat, že jo, já jsem vám jasně přeci, teď jsem jasně vysvětlil, že my jsme byli odmítnuti, já jsem byl, ten Volný od nás odešel, teď už u nás byl, i s tím Bojkem, oni od nás dezertovali, ne já od nich, oni dezertovali a neustále nás pomlouvali a lžou u nás odnes. A takže to jako to asi nelogické. No to by bylo prostě, jak se to řekne, kukačka, kukačí vejce. Kukačí vejce. No a ta Švýcarská demokrat, tam se ukázalo, že to byl projekt, ty informace máme, který měl ještě dvojmo oslabit SPD schválně, jako jo, aby ještě nám vzali nějaké hlasy na, jako SPD cíleně, proto je tam ten asistent toho Volného podle toho, co jsem slyšel. Ano, já taky mám tu informaci, že to zakládal on. Ano, takže to byl cílem, byl pouze oslabit SPD a rozšířit cíly. No a o té národní demokracii jsem věřím, že v každé straně tam jsou ti slušní lidé, v každé straně je tam řada lidí, kteří jsou prostě i vlastnický myšlí všechno, ale s tím konkrétním vedením, to jako s těma konkrétníma některýma lidma ta spolupráce prostě není možná z těchto důvodů. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan Sezka, zdravím předsedu Tomia, skvělého. Mm-hmm. Chtěl jsem mu říct, že fáze bude postoupila do další fáze, je to týká už a je perfektní, že je odhodlaný do toho jít, že třeba přitvrdit tvrdě a chtěl jsem mu takovou maličkou radu dát,
v neděli bude s tím Válkem, jak to prozradil, a ten Válek řekl před asi dva měsíce zpátky v poslanecké sněmovně, říkal, že se v žádném případě povinné očkování, že se nechá od pasu dolů náhy připoutat k pultíku, a doufám, že ho ještě řekl, cituji, že ho poslanci z SPD a poslankyně v tom nenechají samotného. No, aby mu to připomenul v neděli. To bych chtěl jako ten, takže ten a perfektní, a ještě pan Volný se vybarvil, nechal se očkovat, strašně křiklon. Takže to měl vždycky pravdu a perfektně, že mu naletěl na léb, a děkuju, přeju krásné Vánoce, Tomiovi, my se ještě uslyšíme s panem Kapalem, a jste dobrý a perfektní, že teďka třeba prdě na nich, takže mějte se krásně a hodně síly, Tomio. Děkuju. Děkuju, taky jsem to slyšel tedy, děkuju za ten příklad, taky jsem to slyšel, takže... Já to nevím, já to taky slyšel, ale nemáme to ověřený, že jo? No, tak vidíte, jak to je, já za sebe jsem říkal, to já zatím teda očkován nejsem, nějak jsem k tomu nedošel ani, jo, takže já myslím, že teda neuvěřitelná situace vytvořila vláda tím, že jak víte, tak od března, znova říkám, já jsem pro dobrovolný očkování, jedná se o ten covid, jo, mluvíme o covid očkování, jo, já jsem to vysvětloval i předevčírem ve sněmovně, no tak samozřejmě, ono to nemá logiku ani z toho pohledu, že proto, aby mohlo být vůbec zavedeno povinné očkování, já jsem to podrobně rozebíral, taky z hlediska té smrtnosti to neodpovídá vlastně covid, jo, protože takže ve srovnání se záškrtem, s TBC prostě a s tetanem a podobně, takže tam samozřejmě, že jo, tetanus mám očkovaný taky a to asi my všichni a záškrt a prostě TBC a žloutenku typu A, ale to jsou desítky let prověřený vakcíny, jsou to experimentální vakcíny, že jo, takže to přeci... A jsou to vakcíny, když to tady ten Pfizer, Moderna, Janssen, dneska se to jmenuje Johnson & Janssen, to nejsou vakcíny. Vakcína zabraňuje onemocnění. Tyto koktejly tomu onemocnění nezabránějí. Já jsem dneska četl, že třikrát očkovaný policejní prezident Švejdar dostal covid. No, má sice lehký průběh, ale třikrát očkovaný dostal covid. A druhá informace, po krátkém rozhovoru s Vítem Rakušanem oznámil, že k 31.3.2022 odchází z řad policie úplně do civilu. Z jednání s panem Rakušanem. Takže pan Rakušan to bude asi noc dlouhých nožů. To určitě a to samozřejmě tak to se dalo samozřejmě čekat a víš, teď jsem chtěl něco říct a teď... Tak dáme zatím SMS-ku teda. Dobrý večer. Povinné očkování a uprchlíci jsou pro voliče SPD zásadní témata, ale ukazuje se, že většinu lidí to nezajímá tolik, aby SPD volili také. Domnívám se proto, že SPD by mělo trochu změnit rétoriku a zaměřit se také na zdražování energií a vystoupení z Evropské unie. Zpráva týdne byla o tom, že Evropská unie chce zrušit vytápění plynem a podle diskuzí tohle nevoliče SPD rozčiluje více než očkování nebo uprchlíci, píše Jiří. O tom jsme ale dneska už mluvili, ale pan to psal ještě dříve, než se to hovořil. Děkuju za tu SMSku, ale já už nevím, jak to víc udělat. Já přeci o tom zdražování mluvím v každém svém televizním výstupu dva měsíce, ale doslova snad v každém. I minule si tady o tom hovořil. Ale nejenom tady, takže já už nevím, kde to víc říct. Na Facebooku jsem k tomu věnoval třeba za dva měsíce 50 příspěvků. Tak já jako nevím, no, tak já už prostě, já k tomu nemám co dodat, protože naopak to zdražování přeci, kdo sleduje aspoň občas televizi, tak to je přeci téma SPD, jedno z klíčových teďka, řešení zdražování a chceme na vládě, aby to řešila, když se tady domluvili oni na vládě, my jsme konkrétní návrhy předložili, já už jsem je prezentoval mnohokrát, takže to určitě, co se týče Evropské unie, to přeci taky řešíme kontinuálně. Takže no, to mě trošku teda se musím zamyslet, protože my to říkáme, kde to můžu každý týden v televizi pro 100 000 lidí a přesto to evidentně ne, ke všem se tyto informace dostávají, což mě mrzí. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, zdravím vás oba. Dotaz, jak by taková podpora, ke které vyzýváte ostatní strany, měla vypadat? Volbami byly karty rozdány a ani podporou se pošty a výsledek hlasování nějak nezmění. Není už čas vyrazit do ulic pod Tomiovým vedením, určitě by měl velikou podporu a účast.
Díky za odpověď, Monika a Luboš ze Slatiňan. Tak už jsme tomu věnovali asi půl hodiny dnešního pořadu, tomu tématu, a takže už jsem na to odpovídal, ale co týče té konkrétní podpory, taky jsme tomu věnovali už značnou část dnešního pořadu. Takže samozřejmě ta akce, samozřejmě teď je potřeba, aby... Já nevím, ale já už jsem to vysvětloval asi půl hodiny. To znamená, krátce řečeno, bylo by, já jsem vyzval, a všichni o tom ví, aby všechny ty subjekty, které tady mají podobné názory, aby vyzvali veřejně k podpoře SPD. To je to, právě já souhlasím s vámi, že na 4 roky jsou rozdané karty. Právě proto SPD musí posílit v preferencích. A když uvidí ty ostatní strany v té sněmovně, že SPD s tím naším programem, za který probíhají i ty demonstrace, více či méně, není to třeba 100% překlik programový, tak když uvidí v preferencích, protože volby nebudou teďka 4 roky, podle všeho, a uvidí, že SPD s tím programem posiluje a že se preferencemi dostaneme třeba na 15%, tak samozřejmě oni od toho svého programu začnou ustupovat. Že jo, a budou se přizpůsobovat našemu programu, aby nestratili voliče, protože logicky, když SPD posílí, tak někdo ty voliče ztrácí. Takže to je to, co je potřeba, aby tyto strany, které třeba vystupují na těch demonstracích, a za nás tam vystoupili Jiří Kobza, že jo, posledně nebo předposledně, tak vyzval tam všechny tyhle ty strany, ty vedení těch stran, aby vyzvali k podpoře SPD. Nikdo z nich to neudělal. Nikdo z nich to neudělal, chtějí nadále tříštit síly. A to já považuji za problém. Samozřejmě znova jsem říkal, jenom se vrátím k tomu, vyhodnotíme ty nejbližší kroky té vlády, jak se postaví k povinnému očkování, jak se postaví ke zdražení, jak se postaví k nouzovému stavu, a na základě toho samozřejmě se rozhodneme o těch dalších krocích. Protože teď nevíme, teď nová vláda nastupuje zítra, že jo? Takže znova už jsme to tady probrali. Takže teď přeci se musíme podívat, jaký kroky teda udělají. Samozřejmě nebudeme se dívat půl roku, že jo? Podíváme se teďka, jsou to ty jasný témata, o kterých jsem mluvil. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy, já vás moc zdravím, pane Kapal, i zdravím Tomia. A chtěl bych se ho zeptat, jak vidí teďka v dubnu volby prezidentský, jak ve Francii, vím, že vlastně v dobrém vztahu s Marine Le Penovou, a vím, že teďka samozřejmě má už to určitou jako konkurenci v osobnosti Erika Zemmoura. To znamená, jak asi vidí souboj těchto dvou poměrně výrazných osobností na té politické scéně, jestli by pak nebylo třeba určité řešení v tom druhém kolbě náhodou, dejme tomu třeba voliči jedné či druhé strany potom museli podpořit buď teda dejme tomu to Zemmoura nebo teda Marine. To znamená zase, aby se potom ty hlasy netříštily, aby samozřejmě Macron potom nevyhrál. Děkuju za moc hezký dotaz. Kdo sleduje můj Facebook, tak ví, že jsem se s Marine Le Pen, teďka jsme měli společnou pracovní večeři, kdy je to 14 dní zpátky, takže jsme měli společnou večeři, zúčastnil se i Geert Wilders, kterého určitě mnozí naši voliči znají osobně, protože se účastnil asi 3x oba dva i Marine našich akcí v Praze, akcí SPD. No, tak opakuje se bohužel scénář, který... Je to scénář v podstatě i z jiných zemí, když je někde silný vlastenecký kandidát, je to scénář i z Itálie v současné době, když je silný vlastenecký kandidát, tak je mu vytvořen uměle v podstatě, je mu vytvořen vlastně konkurenční kandidát, který ve skutečnosti jde vlastně více na ruku tomu Bruselu a tomu globalistickému programu. A jsou s ním vlastně, dá se říci, že je to, že jo, to je prostě, jak bych to řekl, protože... Je vytvořený uměle, aby odebral a oslabil právě tu původní vlasteneckou scénu. Ano, původní vlasteneckou scénu, a je to člověk, který vlastně dokáže kooperovat s těmi zastánci Evropské unie. Protože je tam dosazený. A té politiky. A to se opakuje ve Francii. Stalo se to i Geertovi Wildersovi v Holandsku, ano. Při volbách, při těch minulých tuším zrovna, ale ten kandidát byl to nějaký vysokoškolský profesor, když se zapomněl jméno, ale pak měl skandály, protože jak se dostal do politiky, tak ho pak načapali s nějakýma ženskýma a tohleto, jo, snad teďka jsem zapomněl, Geert mi to přesně říkal, nějaký... Já taky, já prostě začal užívat ženských a tohleto jako nějaký, jako nějak jako mimo, a tohleto oni ho pak už nějak načapali a on se ziskreditoval potom.
takže zase Chertovi z preference stouply okamžitě a vrací se tam, kde byl, ale oslabil ho to před volbami velmi, ano, ano, ano. Jo, protože Chert, jak je prostě zásadovej, je zásadový, že jo, víte, o kom mluvím, že jo, Chert, že holandský poslanec politik, předseda strany pro svobodu, náš partner, vlastně partner SPD, taky naší frakci v Evropském parlamentu, tak samozřejmě měli takhle si dojednali kandidáta, ale ten se pak pozvali zdiskreditoval, ale Cherta to prostě oslabilo v tu danou chvíli ve volebním výsledku. Ale Chert, protože neústupnej, tak samozřejmě se nehodí a chtějí ho pořád oslavovat, stejně jako SPD, proto tady vlastně pořád, a já mám interní informace, že je to i sponzorovaný, placený, některé ty subjekty, které se tady vyrojili před volbami, aby oslabili právě SPD. Ano, je to tak. A vím i, který z nich to jsou. Jejich cílem nebyl vlastenecký program, ale pouze oslabit SPD. Proto si všimněte, že tyto subjekty, typu Volný blok například, tak oni vůbec se nevymezovali vůči vlastně té dosavadní vládě ve volbení kampaní. Jejich jediným cílem bylo pomluvit a lhát o SPD a špiť SPD. To znamená, oni chtěli oslabit jenom SPD, ale nechtěli vlastně porazit jiné soupeře, který mají opačný program. To je jako přesně ono. Tak, ano, je to tak. A tohle to se přesně opakuje, je to i ta Francie, je to v Itálii vůči Matteovi se to opakuje, který teda udělal chybu, že šel do té vlády podle mě, protože tím pádem musel vlastně. Je to koalice, tak musel začít prosazovat věci, které nejsou úplně v tím souladu s tím, co by jako vlastenecká strana měla si úplně hlásat, protože ty kompromisy se tam museli dělat příliš velký. Jo? A takže té Francii, já jsem o tom s Marin mluvil, věnovali jsme tomu prvních možná 10 minut, 15 minut večeře té situace ve Francii, že Marin všichni fandíme. Ptal se na to i Gerd Wilders u té večeře. No a Marin to vysvětlovala, tak vznikli tam právě, tam vytvořili takhle uměle toho soupeře, držíme jí palce, Marin je silná, ale ty soupeři jsou opravdu hodně silní, protože jsou hodně, Marin za sebou nemá velký sponzory žádný, má za sebou jméno, má za sebou konzistentní politiku a má za sebou charakter samozřejmě, je to skvělá žena, známý léta a ty soupeři jsou v podstatě vlastně dva proti ní, že jo, a vlastně to jde ze stejného hnízda. Za prvé, za druhé jsou neustále v médiích. Je to tak. Aby byli vidět a slyšet. Je to tak. Tak jdeme na další dotaz. Tenhle ten dotaz byl velmi dobrý. Vážení pánové, otázka panu Okamorovi. Na vaše slova dochází, co jste řekl o soběstačnosti potravin, to se děje. Ano. V živočišné výrobě nemá nikdo ponětí, co se tam děje. Chovatelé budou za chvíli na mizině. Budeme vše dovážet, bude hlad a pak bude pozdě. Co tomu říkáte, píše Luďa. Děkuju za skvělý dotaz a děkuju taky jako za tu určitou pochvalu, těší mě to, vážím si toho. No, otevřel jste téma, který se o něm moc nemluví a moc mě těší, že to sledujete a že to vidíte. Já jsem v podstatě jako jediný ve sněmovně na to upozornil taky v úterý ve svém vystoupení. O té, jak jsem navrhoval bod, o té inflaci, zdražování a přicházející ekonomické krizi. Já jsem tam upozornil, že chovatelé prasat v České republice hlásí, že jestli takhle půjde dál, tak příští rok až třetina zkrachuje. Ano. Jako, a je to opět kvůli politice Evropské unie. To je úmysl totiž. Ano, a to je teda děs, protože vepřové maso, ať se to někomu líbí nebo ne, já ho třeba mám rád, se přiznám. Já taky. Já jsem napůl Moravák, takže já mám rád i ty ovary a zabíjačky. Já vím, že se to mnoha lidem nechutná. Mě to třeba chutná, jak já jsem to zvyklý od dětství. Sice vypadám jako po tatínkovi samozřejmě ne česky, ale ta krev je moravská, že jo, po mamince, takže jsme to jedli a já to mám strašně rád, i ty prdelačky a takhle. Ale prostě a prejty a takhle, no mělám teď, když se na to vzpomenu, no škoda, že jako v Praze to jako není nějak k dispozici v té kvalitě, co bych třeba očekával, jako co znám z Moravy, kde se to tam v tom kotli vaří, že jo. Tak ano, je to tak, no, to znamená jako pokles produkce vepřového v České republice, to nevěstí nic dobrého, krátce řečeno, co jsem chtěl říct. Protože to se samozřejmě promítne do dalšího zdražení. Jo, a já jsem to téma otevřel poprvé sněmovně v úterý, znovu říkám, teď za dva měsíce byly teprve 4 dny schůze, z toho 2 byly jenom organizační ty dny, konečně tento týden byly ty 2 dny, bohužel poslední 2 dny v tomto roce, kde už šlo otevřít nějaký témata, jiný než organizační, a takže
Tohle je velký téma a my jsme na to už upozornili jako první a budeme na to upozorňovat dál, ale mám bohužel obavu, že ta nová vládní pětikoalice, že jde plně na ruku Bruselu, plně jim jdou na ruku a samozřejmě byli podporovaní i ve volbách z Bruselu a z Washingtonu, to už jsme tady probrali, proč a konkrétně, tak oni proti tomu Bruselu prostě nepůjdou. Jo? A protože mají peněz dost a platů dost, tak ještě si je navýšili, že jo, to o tom jsme mluvili, tak samozřejmě, když se zdraží vepřový, tak je to zrovna pálit nebude, tady ty zástupce té vládní pětikoalice, ale běžní občani to opravdu nevěstí opět nic dobrého, protože my v tom tématu, aby jsme se vrátili k potravinové soběstačnosti a bezpečnosti v základních potravinách, které lze produkovat na území České republiky, jsme osamoceni jako SPD ve sněmovně. Je to škoda, protože jako na ty drahé ceny potom doplácí úplně všichni, protože kde není konkurence, kde není domácí konkurence a jsme závislí na dovozu, no tak logicky jako stát už nemá jakoukoliv možnost, jako to už ty ceny ovlivnit. A navíc ještě rušení chovů vepřového je plně v intencích přání Evropské komise, ano. Protože vepřové přece muslimové nesnášejí, neuznávají, a protože se rozčilují v západní Evropě, že se tam vůbec vepřové chová a prodává, tak se snaží těmito způsoby v celé Evropské unii maximálně chov vepřového omezit. A já se obávám, že za chvilku si opravdu budeme dávat to vepřové jenom jako sváteční jídlo, jenom občas, protože jsem už do někde četl, že by mělo být až pětinásobně vysoká cena. No, je to děs opravdu a je to děs. A v této souvislosti samozřejmě jenom připomenu ten připravovaný dokument, ten inkluzivní dokument té eurokomisařky, maltské eurokomisařky za Maltu. Ona je za Maltu, ale to eurokomisařka, že jo? Takže vlastně ve vládě Evropské unie. Helena Dalliová. Která připravuje na pokyn Evropské unie vedení příručku, kde chtěla zakázat používat slovo Vánoce, vánoční svátky, slova dámy a pánové, aby se to nedotklo těch, kteří se necítí ani dámou, ani pánem. No to je úplně neuvěřitelný. No a chtějí vytvářet, to je plán, který předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová pojmenovala, že chtějí zavádět Unii rovnosti, Evropskou unii rovnosti. Ale rovnost by měla být v právech snad, ne? V právech a povinnostech. Ale rovnost jako, že budeme rušit naše tisíciletí tradice Vánoce kvůli muslimským přistěhovalcům. Nebo my si snad můžeme udělat vánoční strom v Saúdské Arábii na náměstí v Riádu? Já si tam můžu dát pivo na ulici? Já si tam můžu oblíct do plavek a že tam horko? Vždyť my tam že nic křesťanského dělat nesmíme u nich v těch muslimských zemích. Ani kostel si nepostavit. A tady tedy Evropská unie jako tady chce rušit prostě, aby jsme mluvili Vánoce, vánoční svátky. To je přeci úplně otřesný. To je otřesný, aby jsme navrhli a přišel s tím náš poslanec, s tím návrhem. Samozřejmě já jsem o tomhletom věděl a už jsem to předtím komunikoval i na sociálních sítích, ale Jaroslav Foldyna, poslanec SPD, přišel právě s tím, abychom to zařadili jako mimořádný bod na schůzi a to výzvu vládě ve věci pokusu eurokomisařky Heleny Dalliové o zrušení Vánoc a chtěli jsme vyzvat vládu, aby sněmovna přijala usnesení, aby vláda vyzvala k odvolání této eurokomisařky. Jak myslíte, že to dopadlo? Nepustili to na pořad jednání. No jasně, hnutí ANO a poslanci pětikoalice hlasovali proti tomuto bodu. Takže oni souhlasejí s Evropskou unií s tímhletím. Tak co na to říct? Přesně tak. Je to jako opravdu, já nevím, jak může to takhle zrazovat Českou republiku. Jako kde se to bere v těch poslancích těch jiných stran? Mně to připadá normální, že když někdo vyzývá ke zrušení slova Vánoce a vánoční svátky, no dámy a pánové, no tak já to sice nechápu, ale no dobře, no, tak někdo se může cítit, že nejdám mu ani pánem, ale stejně s tím nesouhlasím. Ty se divíš. Ale Vánoce, to je hrozný, že oni jsou proti tomu schopní hlasovat. Jako, oni jsou schopní jako k tomu být hlostejný. Jako, to je. Řeknu malý příklad. Za protektorátu některé jednotky nebo organizace, nebo já nevím, expozitury gestapa už nebrali v potaz udání českých lidí na české lidi, kolik jich bylo.
tak se nemůžeme divit, že těch zaprodanců, to byli zaprodanci, že těch zaprodanců tady u nás je vždycky hodně. A ty zaprodanci se dneska Serešovci dostali do vlády. No. A ovládají tuto vládu. A já se obávám, a to je moje otázka, tak abych, jestli se neobáváš, aby si nekoupili v podstatě z hnutí ANO 12 poslanců, aby nedostali ústavní většinu, protože pan Kalousek je autorem toho slepence, kterým vyhráli volby. Jinak kdyby to nevymyslel pan Kalousek, tak byste nevyhráli. A on chce být moc prezidentem. Ale protože ví, že by ho lidi přímou volbou nezvolili, no tak se musí v těchto, do příští volby prezidenta ústavní zákon změnit, kde by znova lidi nesměli hlasovat, ale hlasovalo by pouze 200 poslanců a 81 senátorů. A tam, jak víme, mají Serešovci a bruselisti, eurohujeři většinu. Nemáš takové obavy taky, aby těch 12 poslanců, protože mají 108 a potřebují 120, že by mohli získat od toho ANO? Tak už jsem o tom slyšel, mluvili jsme o tom před pořadem, o těch plánech té nové pětikoalice. Tak zrovna tady si myslím, že to je přesně návrh a tady je to správný moment na blokování sněmovny. Protože v okamžiku, že by nám někdo šáhnul na přímou volbu prezidenta, což my máme přímou demokracii přímo v názvu, a někdo by se snažil udělat tuto změnu, tak to je přesně ten moment, o tom se hlasuje ve sněmovně. A je to přesně, tady to považuji za mimořádně důležitý moment, i z hlediska našich voličů a z hlediska našeho programu. Toto je ten moment, přesně, a o tom se hlasuje v parlamentu, by se hlasovalo. Tak tady jde to na tu, řekl bych v úvozovkách, blokování parlamentu do té doby, jak dlouho bychom to vydrželi vůbec. Jako jo. To je opravdu, by bylo úplně šílený. Ale nemáš toho obavy? No tak já, když vidím tu pětikoalici, tak je to scénář, který může nastat. Já se toho totiž hodně obávám. Protože oni opravdu natvrdo chystají různé kroky a budou úplně bezskrupulózní. Zvláště, když ví, že ta pětikoalice už teď se tam přehadují a mají problémy a to začal ani vládnout, takže oni budou rychle spěchat, aby to bylo všechno rychle. No a navíc, jsou i pod tlakem z toho Bruselu samozřejmě. Ano, a navíc pan Kalousek už se v tisku nechal už ušívaný člověk mimo politiku, že jo? Tak on se v tisku nechal slyšet, že za určitých podmínek by o kandidatuře na prezidenta, za určitých podmínek by za kandidaturu na prezidenta zvažoval. To jo? Jsou přesně ty podmínky. A to je přesně ono. Ano. Tak jdeme na další dotazy. Dobrý den, pane Okamuro. Na internetu jsem četl rozhovor s bývalým předsedou energetického regulačního úřadu. Pokud je pravda, co zde říkal, tak většina emisních povolenek má v držení Čínská národní banka. Nám úpí peněženky a hospodářství a Čína si z obchodu financuje výstavbu třeba uhelných elektráren. Co na to říkáš? S pozdravem, Mirek. Tak, tady jste řekl velice zajímavou věc a je to problém. Protože skutečně ten systém Evropské unie o obchodování s emisními povolenkami se zvrhl takovým způsobem, že skutečně ty emisní povolenky nakupují například ty americké penzijní fondy. Ano, to je šílený, ta Evropská unie se zbláznila úplně. A vlastně z předražené energie budou teďka vypláceni američtí důchodci, protože ty povolenky se obchodují prostě a kupují se třeba americký fondy. Jo? To snad není možný vůbec tohleto. To snad není možný, co ta Evropská unie prostě předvádí. Jo? A my to tady platíme jak ovce každý z vás na složence. To já k tomu nemám co dodat. To je prostě, já kdybych mohl, tak prostě okamžitě vystupuji z Evropské unie. Jo, okamžitě. Tady další SMS-ka. Zdravím, ahoj Tomio. Je potřeba jít do demonstrací. Je možné, že si z toho nebudou nic dělat, ale SPD posílí v očích lidí a bude tou správnou sjednocující silou. Tak, píše Lubomír Ajmus. Tak na to už jsme tady odpověděli asi třikrát. Děkuju moc za tu otázku a to už jsem odpověděl. No. Tak
Dobrý večer. Odpuštění DPH na energie se mi jeví jako obrovská blamáž. Pokud by bylo například na 3 měsíce, tak za listopad vlivem přechodu k novému dodavateli za zkrachovalého nebyla záloha, tedy žádná DPH. Úspora nula. Uvědomuje si to vůbec někdo? A pak bych se chtěl zeptat, jestli by se někdo v SPD zabýval tím, že stejně jako u potravin nejsou do České republiky dodávány například zdravotní pomůcky příslušných značek v provedení, které v západních zemích Evropské unie dostupné je, píše Jirka z Pardubic, ale nevím, o jakých zdravotních pomůckách se jedná. O těch pomůckách to teďka přesně nevím, ale možné to je, protože ta dvojí kvalita je o potravin a my s tím nesouhlasíme samozřejmě. To je zase, že nám tady dávají nějaké horší věci. A ta první část toho dotazu jenom, to bylo něco s těho energií. Že to je v podstatě blamáž, protože to chtěl nějak opustit na nějaký čas a on tady píše, znám přeštu, pokud by bylo například odpuštěný DPH 21% na 3 měsíce, tak za listopad vlivem přechodu k novému dodavateli za zkrachovalého nebyla záloha. Ano. Tedy žádná DPH, úspora nula. Ano. Tak jestli to není jenom takováhle blamáž. Ale já zase znova tady říkám oproti Jirkovi z Pardubic, že spousta lidí nepřechází k jinému dodavateli a tam by ta úspora byla. Jo? Ty, kteří musí přejít, protože byli u těch zkrachovalých, no tak tam samozřejmě musí přejít, tak ne. Ale ti, kteří jsou u jednoho, třeba u Česu furt celý leta, no tak tam a budou to taky mít co k zaplacení, tak by tam ta úspora 21% byla dost citelná. To je skoro čtvrtina ceny. Samozřejmě. Jedna věc je úspora na tom DPH, jak už jsem říkal, Evropská unie to nedovoluje, tento návrh. Andrej Babiš to věděl, takže... To je ta blamáž. Takže to je blamáž. To byla blamáž a protože takže místo, aby on v loni odmítl zelený úděl EU, ten šílený plán, na který naopak kývl a kvůli tomu se nám zražuje energie, tak on vlastně těsně před volbami přišel s tím, a to byla blamáž a vlastně se snažil oblobnout voliče a že vlastně navrhl odpuštění DPH. Ale to odpuštění DPH, osvobození plynu, elektřiny od DPH, tak to vlastně nepovoluje Evropská unie. Jo? A on to povolení nemá z té Evropské unie. Jo? Takže to vlastně bylo takhle plácnutí vlastně do vody. Znova říkám, tím systémovým řešením je, my bychom to i přesto podpořili, že nás Evropská unie nezajímá, nás zajímají čeští občani. Bohužel pětikoalice to ani nepostila na program schůze včera ve finále ten návrh. Ale systémový řešení je odstoupit od toho zeleného údělu. A první krok je vystoupit z toho systému EU o obchodování s emisními povolenkami. Přesně tak. Jo, protože proč platíme zbytečně navíc nějakou cenu, která se navyšuje o burzu s emisními povolenkami a pak to kupujeme zpátky za navýšenou cenu, na kterou se napakujou prostě z celého světa. Elektriku, kterou vyrobíme tady u nás. Ano, kterou vyrobíme tady u nás. To je zrůdný systém. Poláci řekli, to je šílený. Poláci jasně řekli, že to nepřijde, že to nebudou přes tu burzu prodávat a když jim bude dávat, tam Evropská Ursula von der Leyen jim pohrozila, že jim úplně zastaví všechny peníze z Evropské unie a Andrzej Duda, ano, prezident z Polska, prohlásil, tak potom v tom případě Polsko přestane platit Evropské unie povinné platby. Ano, je to tak. A to by byla, vážení přátelé, kdyby tohle udělal Orbán, Duda, my, kdybychom tedy měli vládu správnou, třeba kdyby tam byl Tomio, tak by to byl ten kamínek, který spustí lavinu rozpadu Evropské unie. No. Takhle jsou Poláci sami, bohužel. Je to tak, bohužel. No. Tak, vážení přátelé, protože už máme, přesluhujeme, takže já tady vemu poslední dotaz, a bude muset končit. Dobrý večer, pane Kapala a pane Okamuro. Teď se objela zpráva, že Vít Rakušan se hned nyní chystá odvolat Švejdara policejního prezidenta. Upozorně na riziko nebezpečí odchodu ten policejní prezident policistů kvůli povinnému očkování. Jaký má názor Tomio? Prosím o odpověď. Díky a hezké Vánoce. Názor na co? Názor na toho Švejdara, že... Jo, na ten odchod. Na ten odchod. Tak já nevím... Marie, volička SPD. Tak já zatím, já jako
jako nevím, o čem tam mluvili. A já pana Švejdara jsem viděl jednou v životě a to vedle mě seděl ve sněmovně, nevím, k jakým už to bylo bodu, takže jsme se jenom pozdravili. Pana Rakušana toho znám o něco líp a tomu opravdu nemůžeme věřit ani slovo. To prostě je, to je, já to tady nechci rozebírat, no ale prostě absolutně nemůžu věřit ani slovo, to prostě je absolutně z mého pohledu nedůvěrohodný člověk. Jo, a takže prostě tam noc dlouhý nožů a oni, kteří mluvili o tom, že nebudou ovlivňovat policii, tak první, co udělají, že to chtějí ovlivnit výměnou policijní, předčasnou výměnou policijního prezidenta. Tak co k tomu říct? A sám policijní prezident Švejdar uvedl dneska, já jsem to četl před pořadem, že po krátkém rozhovoru s Vítem Rakušanem, budoucím ministrem vnitra, uznal z osobních důvodů, že bude lepší, když podá k 31. No, protože mu řekli, buď odejdete sám důstojně, nebo vás vyhodíme. Buď odejdete sám s výsluhama, nebo vás vyhodíme bez výsluh. Nebo vás vyhodíme a stejně si tam dáme někoho, kdo nám půjde víc na ruku. Ano, no, tak ano. Je to takhle a přesně dělají to, co sami kritizovali a já myslím, že to už občani asi vidí. Co tam to bude vládnout? Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s Tomem Okamurou. A jenom se ti, Tomio, zeptám, než budeme končit. 27. v pondělí od 20. hodiny tady bude Lucka Šafránková, znově zvolená, taky opět zvolená poslankyně SPD, a bude tady s ní samozřejmě i Tomio Okamura. Kdyby si mohl jenom říci, o čem budeme s Luckou hovořit, čím by si chtěla Lucka popovídat? Tak, aby věděli posluchači, ano, na co se mají těšit. Tak Lucie Šafránková má u nás na starosti sociální záležitosti. To znamená, teď se v sociální oblasti, samozřejmě je to jedna z nejdůležitějších oblastí, která zajímá občany České republiky, že sociální věci to jsou důchody, je to podpora invalidů, třeba příspěvek na péči, jsou to samozřejmě ty dávky nepřizpůsobivým, jsou to ty ošetřovné různé, je to prostě podpora pěstounské péče třeba. Já na to odborník nejsem, je těch témat je velké množství. Teďka s připravující vládou se určitě budou dít věci, protože už říkali, že ti lidé, co se chystají do důchodu, ti, co budou důchodci, aby už si šetřili sami na důchody. Ano, dokonce řekli 4 000 měsíčně. No, aby si šetřili sami. No to znamená sami, prostě to je úplně neuvěřitelné, já už bych se opakoval. Sami hlasují proti návrhu SPD na zamražení platů. To znamená, sami si zamrazit platy nechtějí, ale lidé hnedka berou. Jo? To znamená, to je opravdu šílený. A takže vlastně Lucie Šafránková, jak mnozí vás víte, má u nás na starosti sociální záležitosti, ty zákony o vledu sociální péče a sociální záležitosti. Takže určitě se těší na dotazy, protože myslím, že ta sociální oblast je dneska a byla i dřív jednou z nejdůležitějších vůbec, protože v okamžiku, že prostě jako ta podpora je důležitá, aby slušní lidé měli nějaký důstojný život a s tou novou vládou nás asi budou čekat různé změny, takže bude určitě informovat i v zákonech, který teďka předložila, o tom, o čem se teďka mluví na tom sociálním výboru ve sněmovně. No, na mě je. No samozřejmě, no tak to je jasný, že jo, jako protože ona je naše. Takhle, aby ji tam, pustili, víš? Ne, to tam je, my jsme ji tam nominovali, jo, a druhým členem sociálního výboru je za nás nová poslankyně inženýrka Lesenská, která doteď pracovala jako ředitelka úřadu práce v Královéhradeckém kraji. Takže máme odborně disponovaný kandidáty, jak vidíte, nebo poslance, kteří abychom zkvalitnili naší práci pro občany. A takže bude to o těch sociální věce hodně, řekneme si určitě novinky taky. A myslím, že je dobře, že Lucka přijde, protože právě ta oblast sociální si myslím, že by mohla poslouchat, že svobodný rade zajímat, co se vlastně chystá, co se nechystá a co vlastně jako o tomhle si promluvit. Budeme si o tom povídat, zkrátka. Sociální program, no, sociální problematika. No, co prostě, že jo, že těch problémů je hodně a je to hodně složitý, že jo, takže doufám, že to bude i posluchače zajímat, jo. Jinak já jsem vám chtěl všem popřát hezké svátky. Ještě se uslyšíme v pondělí.
27. No, ale to je po Vánoci. Aj, to je po Vánoci, já jsem úplně pitomej. No, nejseš, to ne. Ale já jsem vám chtěl popřát hezký Vánoce. Hezké Vánoce, děkuju za přízeň, děkuju za to, že jsme tady trávili hodiny na Svobodném rádiu celý rok. Těším se s vámi na celý příští rok. Odpočiňte si o Vánocích, užijte si je hezky, no a přeju vám, a se vám ve všem daří. Takže to byla závěrečná slova Tomia Okamury. Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. Děkuju. Tak a vážení přátelé, já se s vámi taky loučím a přeji vám pro dnešek k hezké poslouchání dalších pořadů Svobodného rádia. A ode mě to je dneska všechno. Přeji dobrou noc.